Dobrý den, vítáme vás na další přednášce přednáškového klubu. Dnes tady jsme rádi, že můžeme přivítat pana Roberta Zárubu, tak prosím dobrý potlesk den, pro den, něj. Dobrý den. Ode mě na začátek všechno a teď dávám slovo našemu hostovi. Dobrý den, já se omlouvám, já musím začít trošku jinak, než jsem původně zamýšlel. Mám potrhané hlasivky a nemůžu moc mluvit, což je na přednášku docela nepříjemný handicap, tak já to trošku zkrátím a potom spíš budu odpovídat na vaše dotazy a budu se snažit, seč mi budou síly stačit, abych nějak obstál. Chtěl bych poděkovat za pozvání. Dlouho jsem v Plzni nebyla na přednášce ještě nikdy, přestože zhruba dvakrát do roka se vydávám za studenty, ať už ze středních nebo z vysokých škol, s přednáškami na určité téma. Dneska bych vám chtěl představit nejdřív Českou televizi a její sportovní program a potom vám odpovím na otázky, jakékoliv se budete ptát, když to bude jenom trošičku pro mě srozumitelné nebo přijatelné, tak rád odpovím a naopak nemám problém s otázkami, které jsou nějak od vás výrazem nějaké nespokojenosti nebo kritiky, protože leco se dá vysvětlit a naopak to vítám, protože většina těch věcí, které vám připadají nepochopitelné, tak mají nějaké, většinou nějaké racionální vysvětlení. Musím říct, že Česká televize je instituce, která se věnuje sportu asi nejvíc ze všech veřejnoprávních televizí v Evropě a možná na světě. My teda říkáme, že jsme především zaměření na český sport. Čeští sportovci v porovnání s těmi světovými jsou pro nás největší vysílací výzvou a snažíme se dávat právě těmto programům přednost před vším ostatním. Takže jenom velice stručně projdu data, která zdaleka nejsou, nesahají tak daleko do historie, jako u třeba britské BBC nebo u některých amerických společností, které jsou teda už spíš soukromé, nebo u německé ARD, která má rovněž starší tradici, italská RAI je taky starší než Česká televize a sportovní vysílání má v těchto televizích ještě větší tradici, ale tehdy Československá televize, tam jsou trošku nepřesnosti v terminologii, začala vysílat 1. května 1953 a už 11. února 1955 se vysílal první přímý přenos. A pozor, bylo to z hokejového utkání Praha-Lexant, tedy oficiálně ty hlavičky Československo-Švédsko úplně neodpovídají skutečnosti, protože v tom našem výběru chyběli vlastně hráči ostatních měst. Byla tam skutečně jenom Praha zastoupená, Praha-Lexant. A hokej potom měl, což já jako hokejový komentátor rád připomínám, měl celou řadu prvenství, která možná ještě některá z nich ještě uvidíme. Sportovní redakce vznikla v Československé televizi v březnu 1956. My tady máme přesné datum, ale my ho úplně přesně, popravdě řečeno, neznáme. Je to odhad podle dochovaných pramenů a vzpomínek pamětníků. Stejně tak to platí o prvním zpravodajském pořadu Branky body vteřiny, který je nejdéle trvajícím souvisle vysílaným pořadem u nás. Je starší než televizní noviny, je starší než Večerníček, je starší než, já nevím, Bohouš, já nevím co. Nevím, prostě je to nejstarší souvisle vysílaný. Bohouš se vysílá každý rok na Silvestra skoro, takže zkrátka je to nejstarší pořad, který vydržel od té doby. Sport byl první, který vysílal barevně u nás, nikoli v roce 73, jak je tady uvedeno, to je pravidelné barevné vysílání, ale první pokusné barevné vysílání se odehrálo v roce 1970 z mistrovství světa v klasickém lyžování v Tatrách. 1. ledna začalo celodenní vysílání, to znamená, že 24 hodin běží nějaký program, přestala hrát hymna na konci programu, přestal se vysílat monoskop a takové ty neatraktivní části vysílacího dne. Pro nás bude důležitý potom ten 10. únor 2006, tady už to datum víme přesně, protože to byl den zahájení zimních olympijských her v Turíně a tehdy vznikl program ČT4, dnes
přejmenovaný na ČT Sport. Já jsem byl tehdy proti vzniku toho kanálu, říkám to úplně na rovinu, aby mě někdo nepřipisoval zásluhy, které mi nepřísluší, a musím tady jmenovat postavu Otakara Černého, to je šílenec, který si tohleto všechno vymyslel a tehdy do toho šel, proto říkám, že to byl šílenec, s tehdejším vybavením a zázemím. Mně to přišlo úplně neudržitelné, díl jak 2 týdny, ale on nás přesvědčil a přinutil ten program a ten oheň udržovat až do dneška a naopak ten oheň rozfoukávat tak, aby ten program vypadal skutečně jako konkurenceschopný program s ostatní televizní nabídkou u nás. My hodně sázíme na tradiční vysílání, na tradiční sporty. Snažíme se ke sportovcům přistupovat s určitým respektem a také k tomu programu. Snažíme se tomu programu dávat určitý společenský přesah. A teprve čtvrté kritérium, na rozdíl od televizí komerčních, pro nás představuje televizní divácká oblíbenost nebo sledovanost. Na druhou stranu není možné jinak změřit veřejný zájem, což je to, co vlastně nás zajímá váš zájem, tedy veřejný zájem, zájem veřejnosti, není možné změřit jinak než sledovaností. Takže nikdo nevymyslel zatím lepší způsob, jak vlastně určit, jestli ten a ten sportovní podnik je předmětem zvýšeného sportovního zájmu, což je takový terminus technicus, který je pro nás v České televizi moc důležitý. My jsme si dali takový úkol, který je uveden v kodexu České televize, že musíme zprostředkovat primárně sportovní události, kde se český sportovec porovnává se světovou špičkou. To je pro nás nejvíc. Proto vysíláme tolik biatlonu, který šel u nás hodně nahoru, proto vysíláme hodně rychlobruslení, proto se držíme některých tradičních sportů, kde ta česká stopa je teď třeba trošku zavátá sněhem, ale zase se v budoucnu třeba objeví, protože televizní práva, a to bude zase další téma, to je vždycky trošku delší záležitost časová. Podporovat český sport znamená, že každá televize, která u nás chce vysílat sportovní program, nemůže rezignovat na 2 domácí sporty. To je asi jasný, který to jsou. Vy tady v Plzni byste to měli vědět, protože momentálně Viktoria a Škodovka v těchto sportech vládnou. Fotbal a hokej zkrátka potřebují mít svůj program v každé sportovní televizní nabídce u nás. Ale zároveň je tu ještě něco, co máme tak jako trošku někde v pozadí toho, té motivace, proč ten sport divákovi předkládat a jak ho prezentovat. Že ho vlastně chceme ukazovat jako dobrou životní volbu, jako dobrý způsob, jak trávit volný čas, jako příklad pro děti, aby měli nějaké vzory třeba v té dnešní trošku nepřehledné době. A snažíme se také dávat naději lidem, kteří neměli to štěstí, aby mohli sportovat plnohodnotně, nebo už jsou na konci své dráhy, ale stále ještě chtějí sportovat. To je sport rekreační a sport handicapovaných. Česká televize hodně podporuje český sport tím, že ho vysílá. Skoro pořád Česká televize nebo i naše redakce je v takovém ohni tlaku a v takovém náporu sportovních svazů, kterým se zdá, že jejich sport zrovna je na té televizní obrazovce míň než nějaký sport jiný. Tady se musíme vždycky odkázat na ten veřejný zájem a ukázat, podívej, tady prostě házená má menší čísla, zajímá to míň než 20 000 diváků, to je prostě v průměru málo. Zatímco třeba fotbal nebo hokej má průměr 80 000 a 120 000 a to je nepoměr, který musíme my respektovat. To je vysvětlení těch dvou hlavních a nejpopulárnějších sportů, které u nás mají svůj samostatný a docela obsáhlý program. Ale my musíme se postarat nějak i o ty ostatní sporty. Ne vždycky to jde, ne vždycky je to finančně dostupné a ne vždycky, skoro většinou se to neobejde, to znamená naopak my to potřebujeme, finanční spoluúčast těch sportovních svazů. Pro ně to je výhodné, protože oni si přes sponzory a přes prezentaci reklam a dalšího komerčního obsahu vlastně získají prostředky na své fungování. Pro nás to úplně výhodné není, přesto nemáme nic, ale dáváme ten čas k dispozici, ale vyžadujeme potom podíl na výrobě tak, aby ten sportovní svaz u událostí, které jsou zkrátka mimo veřejný zájem, tak aby při větším rozsahu se podílel nějak na výrobě. To je zkrátka podmínka toho fungování. Česká televize je mediálním partnerem mnoha sportovních událostí a akcí.
Zajímá se o mládežnický sport, tam jsme začali už druhý rok vysílat olympiádu dětí a mládeže, což je pro mě skvělý program, dokonce jsem se navrtal do toho, že bych chtěl některé ty zápasy komentovat těch dětí s dětmi, takový projekt, který mám v hlavě. Vy už asi jste tady mimo ten věk, ale kdo ví, no, třeba bychom si mohli někdy zakomentovat spolu. Mě by to hrozně bavilo, protože to je takové oživující, občerstvující velmi v té profesi, která je jinak docela, nechci říct stereotypní, to vůbec ne, ale víceméně nabízí stále velmi podobné zážitky. Tohle by bylo něco jako zcela specifického a myslím si, že nás zrovna tohle jako docela baví, byť právě tam ta sledovanost třeba těch událostí je minimální, na to se dívají ty rodiče, ani ne ty děti, protože tam zrovna jsou, ale ty rodiče a ty jsou ještě v práci většinou, takže vlastně se na to nedívá skoro nikdo. Ale na druhou stranu prostě my to chceme nabídnout třeba školám, které se dívají na ty svoje vyslance tam, jo, není jich taky asi moc, protože většinou se taky dopoledne učíte, že jo, takže tady je to trošku sporný vlastně, pro koho to vysíláme, ale prostě vysíláme to. Vysíláme paralympijský sport. Pro mě byl jedním z největších objevů mojí komentátorské kariéry byl sledge hokej. Teď nedávno naši sledge hokejisté opět postoupili na paralympiádu a chystáme se vysílat opět přímé přenosy z paralympiády ze zápasů našich sledge hokejistů. Pro mě jsou to neuvěřitelní borci, kteří byli osudem zkráceni na té možnosti plnohodnotně sportovat, ale pro ně to vlastně je plnohodnotný sport. A já nevím, jestli se tady někdo zkusil sáňkovat, respektive jezdit na těch sáňkách na ledě, odrážet se těmi hůlkami a zkusit ještě do toho hrát jako hokejový zápas, je neuvěřitelná jako technická ekvilibristika. Takže já k tomu mám obrovský obdiv a strašně rád tyhle zápasy komentuju a vysíláme samozřejmě z té paralympiády víc toho, ale mě právě nejvíc zajímá na tom ten sledge hokej, protože tam ty osudy těch lidí trošku znám. Televizní práva jsou velkým tématem posledních 30 let. Ale problematika se vyvíjí ne ani tak dramaticky, jako spíš úplně kosmicky. Televizní práva na cokoliv, na všechno, na co se podíváte, se zdražují. Občas odpovídám na takové ty otázky, proč nevysíláte tohle, proč nevysíláte Wimbledon, proč nevysíláte turnaj mistrů. No, protože na ní nemáme televizní práva. Aha, ale tam jsou kamery, jako to. No, ono to je tak, že ne na všechno, kde jsou kamery, si můžete sáhnout. Ne všechno můžete jako odvysílat. A dokonce vás ani s vlastní kamerou nepustí na to sportoviště. Už jsou ta pravidla dneska hodně přísná a práva jsou dneska velmi rozdělená. Třeba práva na olympijské hry se teď rozdělila do asi 4 balíčků. V minulosti to bylo dokonce při tom posledním prodeji ještě víc, ještě 6 balíčků. A vy si koupíte buď slavnostní zahájení, slavnostní zakončení, tedy 2 ceremoniály a nic k tomu. Nebo si koupíte jeden sport exkluzivně a ostatních sportů 1 hodina denně. Nebo si koupíte všechny ostatní sporty, kromě sportu exkluzivně. Čili je tam prostě strašně moc jako možných kombinací. A samozřejmě to cenově udělané tak, abyste si, je to teda přizpůsobené samozřejmě našim možnostem, ale spíš těm horním hranicím, ale je to udělané tak, aby ta jedna televize nemohla dosáhnout na víc než jeden ten balíček z těch 6. Takže je to vymyšlené tak, aby se vlastně ta práva rozprostřela po všech televizních zájemcích v té zemi. To, že u nás to vlastně pořád tak trošku jako nefunguje, jiná věc. Ale k tomu jedna konkrétní poznámka. Česká televize od roku 1956 jsme vysílali zimní olympijské hry s jednou výjimkou v roce 80, takže spočítá to někdo? Jste tady z těch technických oborů, to by neměl být problém, 56 a 2013, kolik jsme tam? 17 teďka? Já opravdu nejsem schopný ani počítat. Tak to je kolik? Kolik let to je? 56 a 17, to je 44 a 17, 61? Mám to dobře? Tak po 61 letech Česká televize ztratila práva na olympijské hry a příští rok v Pyeongchangu už nejsme v roli té pozici majitele televizních práv, ale máme vlastně sublicenci na to, že smíme vysílat olympijské hry, takže budeme vysílat v omezeném rozsahu. Na zimní olympijské hry je to 190, na letní 290 hodin. Když jsem dělal teď třetí verzi olympijského plánu, tak jsem na 189 hodinách 50 minutách, takže mi zbývá 10 minut a to ještě tam není, když postoupí curlingové mužstvo nebo družstvo ženské, tak nevím, co s tím budeme dělat. Ale fandíme jim, ať postoupí samozřejmě. 3-hodinové zápasy nám to úplně změní, ten program.
K marketingové komunikaci nemám nic. Tohle je trošku nadnesené heslo, který si ředitel programu stanovil. Vy jste koncesionáři nebo vaše rodiče, zkrátka ten, kdo platí za každý jeden televizní přístroj, a vy do značné míry rozhodujete o tom, co se bude vysílat, ale nemůže o tom rozhodovat každý jednotlivě. U sportu je ten problém, že ta individualita se prosazuje velmi agresivně. Takže je velmi obtížné vysvětlovat příznivci krasobruslení, který nesnáší fotbal, proč vysíláme tolik fotbalu a krasobruslení jenom při mistrovství světa, olympijských hrách a mistrovství Evropy. Proč nevysíláme všechna Grand Prix? Příznivci fotbalu se zdá, že fotbalu je strašně málo a proč je tam to blbý krasobruslení, když vlastně krasobruslení přece nikoho nezajímá, když nezajímá mě. Tady v tomhletom je to velmi obtížné a je těžké, jo, občas někdo samozřejmě vytáhne ten argument, teď platím 135 korun měsíčně. To je pravda, ale to je 0,00000000, už je 6 těch 0, tak pak je dvojka. A to je to procento, nebo co to je, promile, nebo to ani není promile, že jo. Tak to je to, čím se každý jeden podílí na tom rozpočtu redakce sportu a to uznáte sami, že prostě nemůže každý individuálně rozhodovat a očekávat naplnění své individuální poptávky. No ale já se vás teď budu snažit přesvědčit o tom, že my se snažíme opravdu zavděčit divákům všem, kteří mají nějaký svůj oblíbený sport. Tak tohle je přehled z roku 2014. Moc se nezměnil. Tohle vysílá Česká televize. Kdybych měl dát porovnání třeba s britskou BBC, tak v tom levém, máte to taky vlevo, kde to máte? Vlevo. V tom levém sloupci byste skončili někde v polovině, v tom prostředním sloupci byste měli 4 řádky a v tom pravém sloupci byste to měli zhruba stejné. Ale těch top akcí ze zahraničí se, a tak to je v podstatě v celé Evropě. Soukromé sportovní kanály v celé Evropě mají daleko větší portfolio sportů a sportovních událostí, které nabízí. Česká republika je v tomhletom v určité anomálii. Pro mě to je záhada. Teda takhle, do určité míry to pro mě záhada není, protože znám vyjednávací schopnosti lidí, kteří tu za Českou televizi dojednávají ta práva. Ale je to pro mě záhada v tom smyslu, že v České republice je 10 jiných sportovních soukromých kanálů a mně není úplně jasný, co přesně jako oni nabízí nebo co přesně oni vysílají. Je jasné, že oni nám dřív nebo později začnou ten sport a ty události krájet, ubírat. Je to zcela v pořádku. Tohle je opravdu unikátní situace, v jaké stále ještě jsme. Česká televize nabízí třeba pořád ještě Ligu mistrů fotbalovou, o kterou je teda velký zájem, ale nabízí všechna ta mistrovství světa ve všech sportech, kde má česká reprezentace alespoň teoretickou naději na nějaký solidní výsledek. Od mistrovství světa v cyklistice, které jsme vysílali docela nedávno, až po mistrovství světa v krasobruslení, které jsme vysílali dávno. Od mistrovství světa v rychlobruslení, kde máme skoro jistou medaili díky Martině Sáblíkové, až po mistrovství světa, no tady máme naději na medaili skoro ve všem. Až po Tour de France třeba, kde teda medaile na stupně vítězů, ty celkové je přece jenom menší, ale je to tak úžasná záležitost televizní, že jsme moc rádi, že ji máme. Čili to je nabídka sportovních událostí. Tady je to ještě jednou přehledně, co vlastně Česká televize nabízí. A tady máme potom jednotlivé sporty. Tak co nám tam chybí? Sportovní rybaření tam nevidím. Ne, určitě tam něco je. Je tam málo gymnastiky třeba. Gymnastika tam podle mě není v tom seznamu, ale my ji vysíláme. My vysíláme sportovní gymnastiku, ale zrovna v tomhle roce nebyla na olympijských hrách. Týká se to i moderní gymnastiky. Na to jsem dostal minulé otázku, proč nevysíláme, proč v tom seznamu není gymnastika. Chybí tam někomu něco? Dělá někdo frisbee nebo nějaký neobvyklý sport? Dělá někdo sport, který není tady na tom seznamu? Cože? Vodní slalom tam je, ne? Aha, tam jsou vodní sporty. Tak do vodních sportů zahrňme. Veslování, vodní slalom, kanoistiku. To je všechno asi. Lacrosse jsme vysílali. Lacrosse by asi měl být v těch ligových domácích sportech. Měli jsme tuším jeden nebo dva přenosy ten rok z lacrosu.
z, tam u Berounky to je z Radotína, myslím, že z Radotíně. Cože? Surfing tam není. Surfing tam není. Tom na ten nedosáhneme. Protože u nás se surfing moc nedělá a ze zahraničí se k tomu prostě nedostaneme. No ne, no tak, ale tu snahu bychom měli. Kdybychom měli člověka, který by surfoval na světové úrovni, tak se budeme zajímat o to, jestli se nějak nemůžeme dostat k právům na nějaký seriál prostě závodů ze surfingu. Věřte mi, že jo? No tak dobře, tak přestanu tady s exhibicí. Tohle je zásadní, to první číslo. ČT Sport je zaměřený velmi na opravdu české sportovce, takže pořady, kde je česká účast, to znamená závody, soutěže, ligové zápasy, ale teď myslím jenom naše, ale myslím i zahraniční, tak tam se snažíme vždycky sledovat nějakou českou stopu. 79% pořadů není tak málo. Zajímavé je i to číslo 5809 premiérových pořadů, to znamená, to jsou skutečně exkluzivně teď se to vysílá, teď se to odehrává ten sport, teď se to jakoby, tedy přímý přenos, plus záznam. A k tomu ještě teda samozřejmě jsou ty, já tomu říkám, statický program, magazíny a další, které se vysílají v premiéře. Ale samozřejmě, že každý sportovní kanál logicky potřebuje reprízy, protože den má produktivní část, kdy se díváte na televizi, a pak má část, kdy se na televizi nedíváte. Takže logicky v tu část, kdy se nedíváte, tam dáváme hodně výběrové programy, reprízy plus ještě možnost pro diváky, kteří to nestihli třeba, tak nemohli se dívat v 17 hodin, tak v půl jedné v noci třeba se můžou dívat, tak to tam prostě je v tom programu. Mluvil jsem tady už o události značného veřejného, tady je napsáno společenského významu. To je vlastně to, co Česká televize má primárně nabízet. Věc zvýšeného veřejného zájmu. Je to dokonce v preambuli zákona o České televizi. Tam jsou olympijské hry, mistrovství světa v kopané, mistrovství Evropy ve fotbale, mistrovství světa v ledním hokeji a mistrovství světa a Evropy v atletice. Tuším, jsou tam tyhle ty příklady zatím. To jsou události, kde sledovanost, ta průměrná, už zůstává výrazně nad 100 tisícem, nad 100 tisíci diváky a jde ještě dál, to znamená, je šesticiferné číslo v průměru, to znamená, že ten divák se na to dívá po celou dobu toho pořadu. Pak mám ještě druhé kritérium, to je dosah. Tam by to mělo být kolem milionu. Dosah je ta situace, kdy People Meter změří, že se na to dívá někdo alespoň jednu minutu. To znamená minutu, přepnu si, minutu, reklama, přepnu si, minutu, anebo minutu a už se nevrátím. To je dosah. Ten poměr mezinárodního vysílání je taky zajímavý, 23%, to není úplně obvyklé. Ale jak říkám, součástí toho je česká stopa. Tohle jsou údaje má dáti dal, tedy zdroje, z kterých vlastně se platí sportovní program a vůbec veškerý program České televize a náklady. Hlavním zdrojem jsou koncesionářské poplatky, ale bez nich bychom nedali program dohromady, takže využíváme i komerčních možností, které České televizi umožňuje zákon. Ten zákon ty komerční části programu velmi omezil. Je to 1% denně z celého vysílacího času, to znamená, to asi umíte se spočítat sami, 24 hodin, 1% z toho je, nevím. A to je to, co musíme splnit. Takže tam se musíme vejít s komerčním obsahem. Nejsou to žádné závratné sumy. Je to asi jeden z těch důvodů, proč se při tom 10-milionovém trhu komerčním televizím u nás nevyplácí tolik přeplácet, zvyšovat příliš cenu televizních práv. Hlavní náklady jsou potom na televizní práva. Cena práv roste opravdu, já jsem říkal, raketově, astronomicky, není to vůbec přehánění. Když jsme začínali, naši předchůdci začínali v roce 1956, tak za práva na olympijské hry zaplatil tehdejší šéfredaktor z půlku svých diet a s tím, že vlastně to byla takový příslib, že nás, nebo že tehdy československou televizi nechají vysílat, ale v podstatě to v tom roce 1956 byla krádež televizního signálu.
kdy prostě jsme, nebo my jsme, já jsem toho nebyl prostě, ale naši předchůdci postavili vysílač někde na, nebo využili vysílače postaveného na, ježiš, teď jsem to vypnul, postaveného na, v Krkonoších na nějaké vysoké hoře, nevím přesně, který to byl, a přebírali signál z německé televize, který potom se tady překládal do češtiny, protože ty komentátoři to tady v Praze vlastně komentovali se zpožděním. No, prostě nebylo to o ničem finančně. A teď ta televizní práva stojí opravdu velkou raketu a není úplně snadné se do všech těch práv toho, co jsme vysílali, vejít. Protože samozřejmě, že i české soutěže mají nějaká práva, která se musí platit. Hlavně teda to platí o fotbalu a hokeji. Další náklady potom spočívají ve výrobě. To zase je to, co my můžeme do toho vnést českým soutěžím, protože je třeba si uvědomit, že náklady na jeden přímý přenos u nás jsou podle vzdálenosti od translačních bodů mezi 80 tisíci, to je ten nejlevnější přenos, to je v Praze, u Kavčích hor na 3 kamery. Tak tam se ale odehrává strašně málo věcí. A extrém proti tomu je třeba Třinec, nebo Břeclav, nebo nějaká destinace opravdu na nejvzdálenější východní hranici, 6 až 8 kamer, a to už potom jsme někde na 180 tisících. A teď si vemte, že my těch přenosů vyrábíme z hokeje 90 a z fotbalu vyrábíme signál zhruba k 50 přímým přenosům. S tím, že ale tam jsou potom požadavky na zápasy evropských pohárů, tam je daleko větší počet kamer předepsaný, který musíme dodržet, takže potom ty náklady rostou úplně astronomicky. Rozpočet redakce Sportu České televize je kolem 350 tisíc. Pardon, co jsem řekl? Tisíc. To blbost, ne? To nevychází. Milionů. No. To bychom toho moc nevyrobili. Tak. My si každý rok plánujeme podle výrobního úkolu. Výrobní úkol je závazný dokument. To je vlastně to, co my ten daný rok můžeme vyrobit. Na co máme prostředky a na co z těch koncesionářských poplatků, z komerční činnosti můžeme dosáhnout. Na co můžeme ufinancovat. Je zřejmé, že sudé roky budou vždycky o trošku výš. Čím to je asi? Olympiádou, přesně tak. Extrémně byl Londýn 2012, kde jsme poprvé vysílali olympijské studio přímo z dějiště olympijských her. A rok 2014, tam se ale podařilo část nákladů sdílet s Českým olympijským výborem. Pro příští rok jsme, nevím kde, ale podle mě jsme někde u roku 2012, že se nám ty náklady zase trošku zvednou. Barter je to, co se dá jaksi vynahradit, že to vlastně je náklad na práva. Když to řeknu, neplatíme peníze, ale náš vklad do toho společného projektu, třeba já nevím, s Florbalovým svazem nebo s Florbalovou unií, je výroba televizních zápasů. Share, já to slovo nemám rád, prostě je to podíl diváků na sledování. Teď vám to asi nic neřekne, já vám potom ukážu tabulku, z které budete mít asi trošku větší dojem, silnější. Share je tedy počet diváků, procento diváků, které se dívá, má zapnutou televizi a dívá se na ten program. To znamená, ze všech diváků, kteří se zapnou televizi, se na ČT Sport dívá v roce 2007 0,47% a v roce 2016 4,46%. To znamená, že 95%, celý den je to samozřejmě, celý den. To znamená, tam jsou i části, kdy opravdu nečekáme nějakou velkou sledovanost. Ale to není tak zajímavé. Zajímavé je tohle. Srovnání s jinými sportovními kanály v Evropě. A to už nevypadá tak úplně špatně. Tady vidíte, že vlastně sportovní kanál je kanál, který se věnuje určitému oboru lidské činnosti. To znamená, je to kanál velmi výběrový. Tomu odpovídá i procento diváků, kteří ho sledují souvisle, anebo kteří dávají dohromady tu souvislou sledovanost, což je ten share, to je ten podíl. A vidíte sami, že ten náš výsledek opravdu nevypadá v porovnání s jinými sportovními kanály v Evropě, nevypadá vůbec špatně, tedy alespoň ne s těmi veřejnoprávními.
Týdenní share, to vás asi nepřekvapí, že nejvýraznější, nejsledovanější jsou události zvýšeného veřejného zájmu, to spolu souvisí. Při olympijských hrách v Riu jsme díky časovému posunu, který pracoval trošku pro nás, měli ten podíl nad 15%. Bohužel při olympijských hrách, které nás čekají teď, v letech 18, 20, 22, je ten posun obráceně a to nám úplně nenahraje. Jo? Ten Pyeongchang, Tokio, Peking, to není úplně ta destinace, kterou my bychom chtěli mít, protože to je vlastně opačně. My jsme zpoždění oproti Pyeongchangu o 8 hodin, takže tam budeme hodně tratit ve sledovanosti a budeme to muset nějak dorovnat prostě s výsledky, zábavou, nevím. Tohle jsou tři nejúspěšnější pořady v historii České televize. Přímé přenosy teda, přímé přenosy. Ale pozor, ten pořad na prvním místě s podílem diváků 98%, to znamená, že já nevím, 2% nějakých, nezlobte se, deviantů se dívalo na něco jiného, než na finále olympijských her v Naganu. To je skutečně unikátní výsledek, to nemá žádný jiný program v historii televizního vysílání. Ten zápas má ještě jeden rekord, Česko-Rusko, a to je rekord ve spokojenosti. Ta spokojenost se měří výzkumnou metodou, starou, ne tedy peoplemetrem, ale dotazníkem, kdy sociální vzorek, který odpovídá sociálnímu rozložení České republiky, zaškrtává spokojenost od jedničky do desítky. Samozřejmě, že ten sportovní výsledek to ovlivňuje zcela zásadně. Na tom my ostatně závisíme skoro vždycky. Můžu komentovat jako pámbu, ale když to ten tým prohraje, tak prostě ten divák nebude nikdy spokojen docela. Ale tady naopak jsem udělal několik komentátorských chyb v tom zápase a co myslíte, ten výsledek byl 10,0. Nikdy v historii žádný jiný pořad, ani Titanic, ani Kolia, ani obecná škola, ani Maxi Pesvík, prostě nic nemělo tuhletu spokojenost. Vždycky se tam najde nějaký šťoura, který na tom najde něco a Titaniku dá 9,9 třeba nebo to. Takže to nikdy nevíde a vyšlo to zatím jenom jednou u tohohle pořadu. Ale pozor, zajímavé na tom je, že to nebylo u přímého přenosu toho finále, ale u jeho opakování. Kdy už všichni byli tak nějak vyklidnění a prostě tu desítku tam jako zaškrtli. Takže asi ty nervy občas někomu staruka roztřásla, protože ta premiéra měla 9,8 třeba, jo, takže tam opět nějaký šílenec nedal desítku. Tohle je poměrně krátkodobý rekord, to až tak zajímavé není. Tohle nevím, jestli vám něco řekne, no, na to my hodně jako dáváme v televizi, ale pro mě to taky není až tak zásadní pro ředitele ČT Sport, ano, proto to tady připravil. Kdy náš program 32krát v roce měl nejsledovanější pořad a byl z hlediska sledovanosti byl nejsledovanějším programem toho dne. Jo, tady je to tím ošklivým slovem lídr toho dne. No, to je tak asi všechno. No a tohle je taková závěrečná. Biatlon. To je asi sport, který zaznamenal největší nárůst zájmu televizních diváků. Oni to prožili před námi v Německu, kde se z biatlonu vlastně udělal takzvaně, nebo tam se opravdu zatraktivnil výrazně tenhle ten sport. A v Německu prošli podobným vývojem a my jsme to trefili teď. Tady se podívejte, jak stoupala sledovanost v tisících od nějakého průměru pod 200, což je pořád vynikající číslo, až po sezonu poslední, kde už průměrná sledovanost šla přes 600 tisíc diváků, což je zhruba čtyřnásobek toho, co má hokejový národní tým v sezóně, ne na mistrovství světa, ale v sezóně, což je zhruba lehce nad úroveň fotbalové kvalifikace.
A když se ještě podíváte na to rozložení ženská a mužská část, tedy ženský závod, mužský závod, tak je vidět, jak Gabriela Koukalová neuvěřitelným způsobem fascinuje všechny skupiny a všechna pohlaví diváků. No, to by asi stačilo. A to zase přeskáču, kam bych to dal nejspíš. Sem to dám třeba. Tak a konec, přednáška skončila. Teď mě zajímá, co vás zajímá. Mám ty otázky číst, nebo je budete číst vy? Jak to proběhne? Já je asi budu číst, plus se někdo určitě bude chtít... Přihlásit. Přihlásit, no. To jde? Můžu to se, jde. Můžete se hlásit. Dokonce to tady jde. Vždycky, když můžu odpovědět přímo, je to pro mě příjemnější. A nebojte se ptát na cokoliv, když se mi ta otázka nějak z nějakého důvodu nebude líbit, tak ji nějak obejdu a nebo řeknu, nezlobte se, na tohle odpovědět nebudu, ale neumím si teďka zrovna představit, co by to mohlo být, abych neodpovídal. Tak dáme asi první prostor někomu tady z vás, tak nech se přihlásí, jestli se někdo chce na něco zeptat. Jo, tak. Já se omlouvám, já jdu do toho pít, jo, protože už mě to bolí. Vy jste říkal, že nebudete vlastnit olympijská práva letos, nebo příští rok. Tak kdo je bude vlastnit, od koho je budete překupovat? To už je vyřízeno. My máme, jako, máme sublicenci, tedy máme vlastně omezená vysílací práva, sublicencí. Nejsme tedy majitel, jsme sublicencent. Prostě jsme majitel sublicence. To znamená, že neomezený program u nás bude mít stanice Eurosport. Jenomže podmínka toho prodeje ukládá majiteli vysílacích práv, aby zprostředkoval ten program, v tomto případě olympijské hry, na veřejně dostupném kanále. To Eurosport není. Takže Eurosport musel najít partnera, který mu toto zprostředkuje. No to jsme se samozřejmě přihlásili a na té sublicenci jsme se poměrně rychle dohodli. Nebo ne já, ale lidé, kteří vyjednávají za Českou televizi. Znamená to, že Eurosport má úplně neomezený výběr, může se vysílat jak chce, co chce, včetně internetu. A Česká televize smí vysílat 190 hodin na jednom programu. To je první věc. Už ne dva programy jako v minulosti, jenom jeden program. A nesmí vysílat nic na internetu, kromě toho, co vysílá živě. Ne. To znamená, tento pohodlí, kdy jste si sedli a teď jste si řekli, tak na co já se dneska podívám, na to krasobruslení, který bylo ráno, tak se na to podíváte, to skončilo, to my nemůžeme nabídnout. A ani když se chcete dívat ne na to, co máme my v tom programu teď živě na jednom nebo na druhém, teď už teda jenom na jednom, a vy jste si vybrali některý z těch 6 streamů, které vysílali opravdu všechno, co se v tu dobu odehrávalo na olympijských hrách, tak to taky nejde už. Takže tahle ta omezení tam jsou. A my jsme ale i tak rádi, že alespoň nějaký olympijský program tradičně můžeme nabídnout. Tak teď dáme první otázku ze slajdou. Jako sportovní komentátor státní TV bych od vás očekával, že budete nezaujatý. Chtěl bych se zeptat, proč tomu tak není? Vaše orgazmy z Brna jsou do nebe volající. Pěkná otázka na úvod. Tak, nejdřív musím trošku opravit v té otázce jednu věc. Nebude to cizí slovo. Bude to státní televize. Česká televize není státní televize, je to televize veřejnoprávní. Ale tím spíš patří, a je ta otázka zcela na místě, a já ji teď vyjasním. Nechám stranou teďka své soukromé zážitky v Brně, ale můžu vás ujistit, že na hokeji jsem v životě neměl nic z toho, co mi tady ten tazatel, jeden z vás, přisuzuje. Ani při utkáních národního mužstva, kde to prožívám občas možná s kontrolovanými emocemi trošku výrazněji než jiní kolegové. Já mám úplně stejnou, řekněme, hlasovou rovinu při mimořádných momentech v zápase a z toho asi to plyne. Takže já ten gól nebo ten hlas při gólu zvednu úplně stejně, když ten gól padne v Brně a dá ho Kometa, anebo když padne v Brně a dá ho soupeř, ten host,
anebo v Plzni dá ho Plzeň, anebo v Plzni a dá ho Třinec, třeba, mě to je jedno. Mně na tom opravdu na tomhle tom nezáleží. V tom zadání té otázky je věc, kterou já odmítám. Já jsem opravdu nezávislý, mně to je úplně jedno. Podezřívat zrovna mě, že bych fandil Kometě, je opravdu velká odvaha. Po tom, co tam na mě lili pivo v roce 2012 při finále s Pardubicemi a lomcovali tam s tím studiem, který jsme tam měli improvizovaně udělaný. A odpovídám na maily typu, proč nemáte rád Kometu, proč nefandíte Brnu a tak dál. Párkrát do roka. Samozřejmě, že ty maily chodí ze všech koutů republiky, což mě uklidňuje, ale já opravdu nefandím vůbec nikomu. Mně to je absolutně jedno. Přál jsem titul stejně tak Plzni v roce 2013, jako letos Kometě, jako předtím Litvínovu, jako předtím každému týmu, který si to zaslouží, projde tou cestou a v tom playoff je nejlepší. Mně na tom fakt nesejde. A nesejde mi na žádném ani gólu, ani konkrétní situaci. Pro mě je rozhodující zážitek toho diváka. Rozumím tomu, já tu otázku rozumím, protože to není poprvé, co ji dostávám. Vy totiž, nebo ne vy třeba, ale fanoušek toho daného týmu stojí za tím svým klubem a dívá se tam na toho nepřítele. Tam je ten nepřítel, to je ten tým soupeře. Teď v tomhle případě Kometa. Tady asi není moc populární Kometa z nějakých důvodů. To je jedno. V Brně zase není populární, já nevím, Sparta, to je jedno, jo? Je otázka, jestli Sparta je někdo vůbec kromě Sparty populární. Ta to má těžký všude. Ale zkrátka, ten fanoušek stojí a dívá se na toho soupeře. A kde stojím já? Já jsem tady uprostřed. Takže on, když se dívá, tak mě vidí vlastně na té trase k tomu soupeři. Takže já, když komentuju objektivně a můžu se utrhnout, abych opravdu si nezadal, ale samozřejmě, že vynáším soudy, říkám, tohle byl faul, tohle nebyl faul, tady ten hráč to přifilmoval, tady se stalo, tohle byla nádherná akce. To neznamená přece, že tomu týmu fandím. Já ocením dobrý výkon a řeknu, tohle se mi nelíbilo a dělám to s veškerou svou erudicí, kterou prostě za ta léta mám. Ale neznamená to, že stojím za tím klubem jako fanoušek, pro Boha. Tohle to bych chtěl vyjasnit. A rád odpovím na jakoukoliv konkrétní situaci. Kdy se tak mělo stát, že jsem teda fandil? A já k tomu dám příklad, který to vyvrátí, protože já jsem stejně ten gól zval, jako když ho dala Kometa, a stejně tak jsem ten gól předvedl, když ho dal ten soupeř. To, že tam není podpora těch 7000 diváků, že tu podporu nemám za sebou hlasově, za to já nemůžu. To já tam nemůžu simulovat jako řev 7000 lidí. Ale já ten gól udělám úplně stejně, ať ho hrá host nebo domácí, mě to je opravdu jedno. Další dotaz. Jestli to takhle stačí teda. Moment, rozumíte tomu všichni? Dobrý. Tak dáme další otázku ze slajdou, taky dobrá na začátek. Komentoval jste někdy pod vlivem alkoholu? Nechte mi tam vždycky tu otázku, jenom vy mě vždycky jako schodíte. Já se na ní chci koukat, ještě si na ní odpovídám. To baví. No takhle, nemůžu vyloučit, že v mladším věku při turnajích Pragobanky ve Zlíně, kterými začínala sezóna, po létě jsme se tam vždycky v srpnu sešli s ostatními kolegy novináři, nemůžu vyloučit, že tam nebyl nějaký zbytkový alkohol následující den. To se úplně vyloučit nedá, navíc si myslím, že jsem mluvil tak dvakrát, třikrát zhruba podobně jako dneska. Dneska mám opravdu problém s hlasivkama. Já jsem se vrátil ze severu a včera jsme měli zkoušku na představení a já jsem tam prostě křičím hrozně, takže mi trošku odešel hlas. Ale že bych vyslovně šel opilej, nebo já třeba nepiju alkohol den předtím, až teda na tyhle ty dávné výjimky, nepiju alkohol nikdy den před vysíláním a přestože jinak jako nemám s alkoholem nějaký zásadní problém, ani tak, že bych se ho nějak štítil, anebo že bych naopak ho pil v nějakém nezřízeném množství. A já během dne ani nejím třeba, když komentuju zápas. A když to vezmete, že komentuju zhruba 80 utkání do roka, tak opravdu to někdy je docela řehole, že jako neobědvám, nejím teplý jídla. Mám to dost jako striktní a přísný, takže vědomě jsem nikdy nekomentoval opilí, to na tom trvám. To se snad nikdy nestalo, doufám teda.
Dobrá, tak děkuju a teď dáme prostor opět někomu z publika. Tak jestli někdo, jo, tady. Dobrý den. Dobrý den. Můj dotaz směřuje k loňské olympiádě v Riu, kde jste vlastně zaskakoval za kolegy a komentoval fotbal, pro vás asi trošku netradiční sport. Jaké to pro vás bylo a vidíte v tom nějaký rozdíl oproti hokeji, kromě toho, že je to teda jiný sport? To asi nepobavím tak, jako je tou závěrem ty otázky, ale je to pomalejší. Je to pomalejší. Vzniklo to vlastně tak trošku až na místě, protože já jsem autor toho projektu. Já vlastně nasazuju ty komentátory na všechny ty věci, co se tam jako dělají, jako komentují. A tohle jsme si vezli, tuhle tu nevyřešenou otázku jsme si sebou vezli do RIA a někde, buď pár dní před odjezdem, nebo dokonce až, ne, to muselo být pár dní před odjezdem, jsem vlastně zjistil, že my tam máme komentátorskou pozici na stadionu Botafogo, kde potom byla atletika, takže to komentátorské stanoviště, ta pozice, a to je docela drahá věc, jo, to už třeba teď na tu zimní olympiádu my hodně vážíme, jestli budeme mít těch stanovišť 7 nebo 6, a jestli se potom bude komentovat z toho mezinárodního vysílacího centra nebo dokonce z Prahy. A tady to bylo velmi podobné, a když už tam ta pozice byla pro Českou televizi, tak byla škoda ji nevyužít a nekomentovat ten zápas z místa. Jenomže kdo to mohl dělat? Míra Bosák jako fotbalový komentátor, který tam byl, tak přiletěl později, měl letenky později, protože i na tomhle my musíme velmi pečlivě vážit každý grošík, abychom se vešli. A vlastně jsem to tak prošel, tady ten se potřebuje podívat na sportoviště, tady ten je na vodním slalomu, tady ten je tam, tady ten je tam. To bylo 2 dny před zahájením olympijských her. Všichni byli na oblídkách těch svých sportovišť. Já jsem tam byl rok předtím, takže jsem ty oblídky už absolvoval. Tak jsem si říkal, no v tom nasazení tady je volná kolo. Jo, to jsem já. No a tak jsem si říkal, tak jednou to zvládnu. Takže jsem odkomentoval ten první zápas. Bylo to, jak říkám, pomalejší. Pamatuju, že jsem uvízl ve výtahu asi 2,5 hodiny před začátkem toho. To je taková ta poučka, nechoď do výtahu před živým vysíláním. Že jo? Já samozřejmě se mi nechtělo tam vyjet až nahoru, takže jsem uvízl ve výtahu. Pak jsem to dával, myslím, i někam na ten blok, jak jsme měli. Protože nás tam bylo víc v tom výtahu. A chvilku to vypadalo docela dramaticky. No a potom vlastně během toho turnaje jsme narazili s Mírou Bosákem na místo, kde on vlastně nedokázal úplně přesně se dostat na to, protože taky doprava na olympijských hrách to je taky jako kapitola, která netrvá minuty úplně. Takže se nemohl dostat na to místo, tak já jsem měl ten volný půlden, už jsem ten jeden zápas dělal, bylo to na Maracana, to mě strašně jako lákalo, tak jsem říkal, dobře, já to utkání o bronz jako taky odkomentuju, takže jsem odkomentoval tyhle dva zápasy, ale chci říct, to byl záskok. Bavilo mě to moc, je opravdu zážitek sednout si na Maracana, což byl v minulosti největší stadion na světě, dneska už to tam trošku skrojili ty tribuny, ale je to zážitek i tak, ale netroufl bych si dělat fotbal konkrétně, netroufl bych si bez dlouhodobé přípravy. To prostě nejde, 2 zápasy se udělat dají. Tak dáme ještě jednu možnost publika, jestli se bojíte, jo? Dobrý večer. Dobrý večer, já bych se vás chtěla jenom zeptat, jestli neplánujete vysílat mistrovství světa ve fotbale doktorů, když to bude v Praze tenhle rok? To ještě tenhle rok? 2018 v podstatě. Příští rok. No, asi živě to vysílat asi nebudeme, ale nějakou reportáž do... My máme pořady, které se těmhletěm, řekněme, oborovým turnajům věnují, takže to se vyloučit úplně nedá, že se tam přijdeme podívat, natočíme z toho reportáž, ale myslím si, že tady veřejný zájem bychom asi prokazovali dost těžko, no? Že zrovna tohleto bychom měli vysílat živě třeba, to asi ne. No živě asi ne, tak když už jsme byli mistři světa asi 2x nebo 3x dokonce. My jsme teď vysílali mistrovství světa v malém fotbale, kde jsme vyhráli, kde Česká republika získala titul mistrů světa v malém fotbale a porazil tam ten tým Argentínu, Španělsko, Brazílii, Mexiko. Vyhrál tam opravdu velký zápasy
A stejně ten zájem o to nebyl tak, jako nemělo to špatná čísla, ale ten zájem prostě byl tak na hraně, abychom to obhájili. A bojím se, že když to ještě omezíme, že to nebude malej fotbal, ale to bude malej fotbal, já nevím, jakýkoliv profese, nechci se dotknout doktorů, že by nehráli dobrý fotbal třeba. Když si nemyslím, že to je to nejpodstatnější na té profesi, ale zkrátka, nemyslím si, že to je úplně jako na živé vysílání. Ale na nějakou prezentaci to je, tomu se nevyhýbám, to se domluvit dá. Mimochodem vynikající na ČT2, to bylo letos, na jaře, vynikající seriál o doktorech. Ve středu večer, jestli jste to neviděli, ten, vlastně takový ten dokument ze skutečnosti o třech různých špičkových doktorech u nás. Si to najděte, když tak na i vysílání. Můžeme dál? Tak dáme opět slajdou, jenom chci připomenout, že rozhodně lajkujte dotazy, aby měli větší šanci, že budou zodpovězeny. Takže nemyslíte si, že vulgarity při fandění na české stadiony v omezené míře prostě patří? Vždy tu byly a nelze je jen tak vymítit. Souhlasíte s postupem Českého svazu ledního hokeje? Dvě otázky. V těch třech větách. Problém té první otázky a odpovědi je definice, co to je omezená míra. Mně se nelíbí urážení soupeře vulgární, takové ty hrubé vulgarity. Nemám to rád a myslím si, že to je úplně zbytečné a že to hlavně snižuje úroveň a řekněme i společenské postavení té ligy, že to prostě k tomu hokeji nepatří. Jestli mě někdo chce tvrdit, že patří, tak ho musím odkázat na fandění. Když někdo píše, že tu vždy byli, tak to není pravda. Já jsem na hokej chodíval v 80. letech a abychom si tam nadávali genitáliemi všech možných tvarů, nepamatuju si to, opravdu ne. A nechodil jsem jako nějaký tichý pozorovatel. Prostě jsem chodil a poslouchal jsem, co tam ty lidi křičí a nebylo to tohle. Měl jsem tady kamaráda v Plzni, bohužel už nežije, a ten mě říkal, jak tady se strašně vtipně fandívalo kdysi. A zároveň jako slušně. A taky to nemůže být tak dávno. Vím, že můj děda mi vyprávěl, jak fandili oni, jak vlastně... Já nevím, když chtěli rozhodit soupeře, tak přijel tam Vítkovice, oni fandili metelka, třesa se ti prdelka. A to bylo tak maximum, co si dovolili. Ale fandili s nemenší vášní a nezdálo se mi, že by to prostředí tím nějak trpělo. A mě tady vadí to hájení vulgarit. Nic jiného mě na tom nevadí. A zároveň si myslím, že vtipně použitá vulgarita taky nevadí. Jo, když by to bylo s vtipem, ale mě vadí taková ta tupost v tom urážení soupeřů, rozhodčích, kohokoliv vlastně, kdo na tom stadionu je. To mi na tom vadí a přijde mi to úplně zbytečný. A není to o tom, jestli budeme stanovat hranici, tohle to ještě ne. Já myslím, že normálně vychovaný člověk by tu hranici měl znát. A myslím si, že ten svaz tomhletom je, nebo byl docela tolerantní. Já tady nejsem od toho, abych odpověděl na tu druhou otázku, abych s tím svazem souhlasil, ale já rozumím tomu, co ten svaz chtěl, ale já tady musím říct, že to není nějaké nařízení z Prahy nebo ze svazu. Na tom se dohodli kluby, na tom to si odsouhlasilo 14 klubů. Proto hlasovali manažeři, proto hlasovali všichni lidi, kteří vlastně ten hokej u nás dělají a chtějí to prostředí nějaké mít. Takže tady není jako spíš otázka souhlas, nesouhlas. Já jsem tady o toho, abych reflektoval situaci. My jsme chtěli dát prostor oběma stranám, chtěli jsme, aby nám k tomu své řekli fanoušci. Fanoušci se k tomu postavili tak, že vydali nějakou petici. Většinou, když někdo vydá petici, tak to je pro mě zahájení nějakého dialogu nebo snahy o dialog. Bylo pro mě velkým překvapením, že vlastně ta petice to bylo všechno a potom vlastně další komunikace byla no comment. My už tomu dál nebudeme nic říkat. To je trošku zvláštní, ale to je každýho... jako věc, každý je svého komunikačního štěstí strůjcem. A já rozumím tomu, proč kluby chtějí, aby se tohle trošku omezilo. Vymítit to samozřejmě úplně nejde. A hlavně, nikdo to nemůže zakázat. Když budou fanoušci chtít, tak si budou skandovat, co budou chtít. Zavřou jim stadion, tak to budou skandovat jinde, přijdou to skandovat příště. To opravdu asi jako cesta není.
A tady jde spíš o to, aby si ti kluci a někdy i holky uvědomili, jestli to je nutné tohleto. No. Já nevím, pro mě nejlepší atmosféra, jakou já jsem zažil na hokeji, a ta atmosféra byla hodně bouřlivá, řekl bych dokonalá téměř, jsem zažil na mistrovství světa 2015 v Praze a v Ostravě. Ale nepamatuju si, že by to někdo nadával rozhodčím nebo Kanadě nebo Rusku, že by někdo vulgárně nadával. Fakt si to nepamatuju. Prostě pro mě to k tomu jako nepatří a vůbec není pravda, že to tady vždycky bylo. To prostě je mýtus Aleš. A další dotaz dáme teda ještě ze slajdou. Jak vzpomínáte na legendární tiskovku po návratu z Nagana? No, já si na ní vzpomínám, já jsem byl střízlivý v tu dobu. A položil jsem jediný dotaz na té tiskovce. A nikdo další už potom dotaz nepoložil. Ne, že by novináři, kteří tam čekali v Praze, byli jako pod vlivem alkoholu, ale byli tak, když použiju tu nadsázku, opilí tím úspěchem a tím, že vidí ten tým před sebou, že nikdo zkrátka nenašel, já nevím, si odvahu nebo prostě sílu na to se zeptat. No, na druhou stranu, když viděli ty hráče, v jakém stavu jsou, tak možná pochopitelné bylo, že asi byly užitečnější individuální rozhovory. No, vzpomínám si na tu tiskovku, vzpomínám si na všechno, co té tiskovce předcházelo. Pro mě to byl zážitek asi jako... No dneska mám pocit po těch 19 letech, že se to nestalo ani. Že to prostě není možný. Jako ty, tam se děly věci, jaký si myslím, že patří do filmového scénáře a ne do reálného života. A do nějakého hodně... Něco jako Perný den, jestli jste viděli, mám, že jste jiná generace, Perný den z Beatles, tak něco takového. Prostě úplné totální šílenství davů. Zvláštní, fakt hrozně zvláštní. Takže zážitky z toho mám, ale neumím je asi úplně přesně jako vylíčit. Tak díky a dáme opět prostor někomu z publika. Tam. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli to sportovní komentování bylo vždycky to, co jste chtěl dělat v budoucnu a případně, jestli třeba máte nějakou radu pro někoho, kdo by se tím chtěl zabývat, jak se dostat k té profesi. No, nebylo by asi poctivé, kdybych říkal, že jsem od malička chtěl být sportovní novinář, ale pravda je, že poměrně záhy jsem se k tomu přání dostal, ale nebylo úplně doma podporováno. Moji rodiče mě viděli spíš jako nějakého lékaře. Takže jsem musel, když jsem šel na gymnázium, tak jsem musel udělat takový úhybný manévr, že jsem šel na přírodovědné gymnázium s rozšířenou výukou jazyků. A během toho gymnázia jsem vlastně začal externě pracovat v Československé televizi. A potom jsem se dostal na žurnalistiku a tam se to celý rozhodlo, že jo, že prostě... To už, když už jsem tam dával tu přihlášku a už jsem měl vlastně ten třeťák, čtvrťák, už jsem viděl, že to chci dělat. Tu práci a pak na škole vlastně jsem se ještě jako víc zorientoval, v tom usměrnil jsem se a měl jsem pak obrovskou kliku, že jsem se k tomu dostal poměrně brzo. Je pravda, potom zpětně, když jsem si to promítal, když jsem to někomu vyprávěl, když jsem někomu ukazoval třeba nevím, sešity, do kterých jsem si psal referáty ve svých 12, 13, 14 letech, lepil jsem si vlastně fotografie, psal jsem si k ním popisky, dělal jsem různé věci, prostě, které jakoby směřovaly k tomuhle tomu povolání, tak mi to tehdy přišlo normální, mě přišlo, že to tehdy dělá každý kluk, ale když jsem pak zpětně se bavil s různými vrstevníkama, tak vlastně jsem zjistil, že to tak úplně není. No a co bych doporučil, já si myslím, že je dobré mít takové ty základní novinářské vlastnosti v sobě především. Zvídavost, vytrvalost, vůli, a takovou tu, no vlastně zvídavost je nejdůležitější v tom pro mě, protože tohle nestratit je po těch letech možná to nejdůležitější a souvisí to i s tou vytrvalostí a s tou vůlí, protože jako novinář by měl být zvídavý člověk a měl by být vzdělaný člověk. Měl by ovšem trošku něco vědět, takže no to není jenom to, že bych sledoval jenom sport a ten sport, jo, to je pravda, sledoval jsem hodně sport a hodně jsem to jako chtěl zaměřit tímhletím směrem, ale
Četl jsem hodně, chodil jsem do divadel, chodil jsem do kina, do klubů filmových diváků. Prostě snažil jsem se jako mít takový jako přehled jako i ve všem ostatním. Takže asi to bych doporučil. Tady od někud táhne hrozně. No. Já jsem celý jako chycený, tak... Tak já nevím, asi někdo otevřel okno. Ne. No nevím. Tak ještě dotaz publika. Tam Dobrý večer, mě by zajímalo, jestli jste si někdy řekl, když jste něco komentoval, nějakou situaci, teď jsem to vystřihl, jakože nějakou vaší hláškou. Třeba plácnu někdo simuloval, teď jste ho dobře popisoval, nějakou dobrou metaforu, a pak ještě by mě zajímalo, jestli znáte seriál Lajna, co na něj říkáte. Děkuji. Seriál? Lajna. Lajna. Jo, viděl jsem první díl. Viděl jsem první díl, ale podle mě je to dobrý, jako bavilo mě to, ale nedosahuje to podle mě kvalit Okresního přeboru. Ale bavilo mě to, jako dokoukal jsem to. Já spíš, a je to takový můj neduch, spíš mám problém, když se mi něco nepovede, tak to si vyčítám a občas mi to jakoby kazí pak dojem z celého toho přenosu. A čím dál, tím hůř se toho jako zbavuju. Spíš, když se mi něco nepovede. I třeba to, co není vidět. Jo? Třeba mám něco připraveného k nějakému hráči třeba nebo to a teď se to nabízelo říct a teď ten spolukomentátor to odvede někam jinam a už se na to blbě navazuje a teď už se vazuje, takže už se to nedá jakoby říct, tam není čas, tam já se musím věnovat hře. To si třeba vyčítám, že jsem mu neskočil do řeči nebo že jsem ho nějak gestem nezastavil, protože pak už není třeba kolikrát šance to říct. Spíš hledám tahleta místa, no. Nevybavuju si teďka třeba z poslední doby. Teď třeba, vlastně jo, teď jsme vysílali ten turnaj Karelia. Ve studiu byla debata o porodnosti. Z nějakého důvodu Marek Sýkora se bavil o tom, jestli se u nás rodí víc dětí nebo míň. A dohadovali se o tom s Davidem Pospíšilem, čili debata expertů hokejových o natalitě České republiky. A já jsem zrovna měl připravenou takovou věc a říkal jsem si, teď by bylo fajn to možná použít. Já jsem spočítal děti v tomhle národním týmu a počet dětí, které se narodili v tomhle roce, u tohle nároďáku. A zjistil jsem, že tenhle nároďák byl neuvěřitelně produktivní. Bohužel teda ne na ledě, ale... Takže 7 dětí z tohohle národního mužstva, které hrálo teď ve Finsku a ve Švédsku, 7 dětí se narodilo v roce 2017. Poslední Samuel Mertl, to vy vlastně možná víte, to bylo poslední, ten mimochodem rekord má národního týmu 3 děti. Takže tohle, a říkal jsem si, to dobře naváže na tu debatu. Jo? A bylo tam takový hluchý místo v tom zápase, tak šup, už jsem to tam vrazil a to si myslím, že bylo docela dobrý, no. Ale takových míst je málo hrozně. Já spíš jsem většinou jako nespokojený s tím, že tohle se nepovedlo, tady jsem to mohl říct líp, tady jsem to špatně sformuloval, nebyla to taková legrace, jak jsem si představoval, tady jsem to řekl blbě, tohle se dalo použít, nepoužil jsem to. Spíš mám pořád jako takový rezervy, no. Tak další dotaz ze slajdou. Jaký je váš nejoblíbenější spolukomentátor, případně pokud jich je víc, tak kdo a proč zrovna on? Tak musíme vyjmenovat všechny, no. Už nemáme Martina Hostáka, který pracuje teď ve Zlíně jako generální manažer, ale s tím jsem odkomentoval asi nejvíc velkých zápasů. Teď to přepadlo na Davida Pospíšila, s kterým se výborně komentuje až na jednu drobnost, když se dostaneme do, já tomu říkám, smíchová spirála, tak je tam víc zámlk v tom přenosu než komentování. Protože on něco řekne a začne se smát a on má ten smích, který vás prostě nakazí, takže... A co máte dělat tu chvíli? Uděláte to samý, že jo? Takže se oba dva vypneme z té komentátorské skřínky. David se většinou zapne zpátky, takže zase se vypnete. A takhle to jde třeba 5 minut, takže on tam vždycky řekne jednu větu a on se zase vypne. No. S ním to někdy vůbec není jednoduchý, no, protože on je hrozně jako hrozně ten nakažlivý typ, no, na tohleto. A má typ humoru, který prostě na mě dokonale hraje, takže s ním komentuju rád, ale
občas, když se tam odmlčíme, tak to má tyhle ty důvody. No. Milan Antoš je zase takový akurátní, ten zase jako na to jde hodně jako vědecky. Pavel Richter je živelný typ, to je takový ten starý rutinér, to zase toho tam máme kvůli divákům trošku, který mají rádi vysloveně jeho. A David Moravec je tak od každého trošku a je to Moravák. My potřebujeme tam víc těch Moraváků, protože tam máme trošku mezírku. A Martin Procházka s námi teďka začal a ten začíná opravdu. No. Tam ještě nás čeká docela hodně práce, aby to prostě vypadalo tak jako u těch ostatních. Ve studiu je pak Marek Sýkora, který je podle mě největší televizní objev posledních 4 let. On už chtěl končit a naštěstí jsem se ho zeptal, teď v Paříži na mistrovství světa, Marku, proč ty vlastně chceš končit? Teď to děláš dobře, teď nám to přesně vyhoje, my tu tvoji roli jako budeme hrozně těžko jako obsazovat. No, on je takový přesně ten typ, co nám tam chyběl. My vlastně, to jsem neřekl, u těch expertů potřebujeme mít, ne aby byl každý přesně ten samej typ. My potřebujeme, aby jeden typ byl navázaný třeba na technický hokej, druhý, aby byl víc agresivní, třetí, aby byl víc kritický, čtvrtý, aby byl víc vstřícný, a pak, aby tam byl někdo věcný, kritický, to je Marek Sýkora. A já jsem mu říkal, teď to bude hrozně těžký jako to obsadit, jako já vlastně tady nikoho nevidím jako místo tebe. A Marek na mě koukal tím svým způsobem a říkal, no já jsem jenom potřeboval, aby ses mě na to zeptal, já teda končit nebudu. No. Takže super, že pokračuje dál s náma. Protože bez něj ten program by byl opravdu už dneska chučí. Takže pro nás to v tom Minsku 2014 byla jedna z největších tref, co jsme kdy udělali, když on tam byl s náma poprvé. Takže jsem nezodpověděl, kdo je nejoblíbenější, protože to je opravdu těžký pro mě, hrozně těžký. Protože i lidsky si s těma lidma většinou jako sedíme dobře. Tak, další otázka. Který hráč je vám nejvíce sympatický po lidské stránce a který naopak nejméně? To je těžký, to nemám asi úplně takhle. Určitě neřeknu, kdo nejméně, to asi si nechám pro sebe výjimečně, ale navíc ten hráč není už teď jako aktivní, ale nevím, no, těch sympatických hráčů po lidské stránce je víc. Já si vážím českých hokejistů, kteří něco dokázali ve světě a potom to přenesli sem zpátky. Takže ta generace, ten ročník 71 až 73, tam asi těch lidí bude nejvíc, navíc jsou mi generačně nejblíž. Ale opravdu těžko po mně nemůžete chtít, abych řekl jedno jméno, prostě to nedokážu asi. Navíc já si od těch hráčů přece musím odřet trošku odstup. Jako my si většinou, snad nevadí, když řeknu, si tykáme, ale potom v tom oficiálním kontaktu si vykáme zásadně. Nebo já jim vykám, Jaromír Jágr mi tyká, protože ten tyká všem. Takže nedokážu říct jedno jméno. Ani tak, omlouvám se. Takže další dotaz dáme. Jaké vyhlídky mají čeští hokejisté na olympijských hrách 2018, když nevyšel úvod sezony podle vás? Nevyšel úvod sezony podle mě? Nevyšel, no, máte pravdu. Jsem si myslel, že budeme mít o pár bodíků víc v tom prvním turnaji. No, podívejte se, my máme tu skupinu v Pyeongchangu nalosovanou ještě předtím, než se rozhodlo o neúčasti hráčů z NHL, což tu naši skupinu dost výrazně ovlivní. Já si myslím, že my musíme nutně se orientovat na to, abychom tu skupinu s Kanadou, Švýcarskem a Koreou vyhráli. Kanada tam nebude tak silná, ten evropský výběr, a to si myslím, že tady bylo 90% toho, co potom opravdu na tu olympiádu pojede. Nebude to výběr, který by bylo dobré podcenit, to rozhodně ne, ale na rozdíl od toho výběru NHL si myslím, že je v silách našeho týmu tu Kanadu přehrát. Neříkám porazit, ale přehrát. To znamená, potenciálně by ten tým měl vyslet na vítězství. Problém je, že první utkání na tom turnaji hrajeme s Koreou. To je hrozně nevyspytatelný soupeř, má hodně naturalizovaných Kanaďanů. Ale samozřejmě prohrát s Koreou by byla úplná tragédie, to by nebylo úplně dobře. No a se Švýcarskem, tam ten tým taky bude hodně strádat, myslím si, že víc než ten náš, tím, že nebude moci povolat posily z NHL, protože ten švýcarský tým je na nich hodně závislý, na mistrovstvích světa. Takže bude hrozně těžké udržet ty vyhlídky v nějaké nízké podobě.
že jako já si myslím, že bychom měli se o to vítězství ve skupině pokusit a že je reálné to vítězství ve skupině. A to už potom otevírá přece jen lepší možnosti v tom playoff, kde se vyhneme tomu kvalifikačnímu zápasu, což se nám ještě nikdy nepovedlo. Budeme rovnou do čtvrtfinále a v tom čtvrtfinále bychom teoreticky mohli narazit na nějakého slabšího soupeře. A to už potom je zase trošku jiná situace. Tak nevidím to tak úplně černě, ale mám takovou neblahou zkušenost, že jakmile postavíme před ten tým nějaké zadání, že řekneme, že ta skupina je hratelná a je i vyhratelná, že většinou ten tým potom na tom jako selže. No. Takže nechci to úplně, řekneme si to takhle tady mezi námi, ale veřejně já to vlastně úplně takhle jako nechci prezentovat. Tak dáme ještě prostor z publika, tam někdo ne? Jo. Čím dál tím víc se to zvedá ten. Nemám zatím odpovědět tady na ten dotaz, než tam dojdete. Jo, tak abychom nestráceli čas. Chcete, tak. Co si myslíte o univerzitním hokeji v Čechách? Teď jsem jo, tady to je. Vidíte v tom nějaký potenciál? Vidím. Hrajete tady to univerzitní derby? Už taky. Hrajete ho? A kdo s kým hraje? Cože? Záporočeská proti? Mhm. A kolikrát se to hrálo už? Zhruba jenom, odhad. Pětkrát? A teď to bude kdy? Teď. Příští týden? Kdy? To je středa. To se hraje v Hradec Pardubice zrovna. Protože, jo, já si myslím, že to potenciál má, nemyslím úplně pro vrcholový hokej, ale pro takový, přesně, to je přesně ono, jo. Tam jdete, jde tam škola, jdete si zafandit, je to normální, chováte se tam normálně a mně tohle prostředí přijde jako úplně skvělý. Mně to přijde jako vynikající propagace hokeje a to, že tam nehrajou hráči, kteří aspirují na start národní mužstvu, to mi vůbec nevadí. Pro mě to je akce, která si zaslouží naší pozornost. A proto jsme se tomu třeba teďka věnovali v tom programu a ještě jsem to schválně dal do přestávky sledovaného zápasu, abychom ukázali, že opravdu tohleto podhoubí tady, byť z toho nerostou nějaký hřiby, ale dejme tomu jenom nějaký, co? Se mě napadlo lisohlávky, to asi ne, ale ale roste z toho něco jiného. Takže to zkrátka jako má smysl, že to je dobrá věc, mně se to hrozně líbí. Už někdo zval, ať to jdu komentovat ten zápas a já kdybych měl čas, tak hned na to vlítnu. Vzal bych si experta, studenta z jedné školy, z druhé školy, tři lidi u mikrofonu, vůbec mi to nevadilo a udělal bych to strašně rád, klidně na webové stránky jenom, ale bohužel, no, není čas. Tak už ten dotaz máme připravený, že jo? Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, já jsem nedávno viděl váš rozhovor s Pepou Jandačem v letadle. Jaroslav Špaček tam spal v pozadí, jo. Tak bych se chtěl zeptat, jestli máte další netradiční místa, na který jste dělal rozhovor nebo případně komentoval nějaký sportovní zápas. Děkuju. Mm-hmm. Netradiční místo na rozhovor jsme zvolili schválně a to je, jsem rád, že jste to takhle sformuloval, protože přesně to byl ten záměr, abychom to měli trošku jinak odinut. Ten rozhovor samozřejmě jsme mohli teoreticky natočit v letištní hale při čekání na bágli třeba. Ale tohle nám přišlo jako zajímavý. Navíc je pravda, že při tom přesunu nebylo moc času, protože my jsme hned přistáli, sestřili jsme ten rozhovor a upalovali jsme na stadion, že jsme komentovali Rusko-Finsko, takže tam opravdu nebyl čas na další natáčení. Takže jo, ještě nějaký nápad tam máme, my jsme dělali z kabiny, ale ono to vždycky záleží na vstřícnosti té druhé strany. Jo, musím říct, že Josef Jandač je v tomhletom vstřícnější než jeho předchůdci, kteří byli přece jenom trošku jako v tomhletom ostražití a malinko jako bojácní v tom, kde všude se s nimi může natáčet. Jo. Vím, že Vladimír Růžička nás jednou nechal natáčet poradu hokejovou, ale po 10 minutách vyhodil mě a po 20 minutách vyhodil kameramana. Takže jsme něco natočili, ale prostě, a bylo to zajímavé, bylo to strašně zajímavé. A i pro diváky to bylo zajímavé. Jo, to je tak 3 roky zpátky jsme to dělali. Já bych hrozně chtěl natočit třeba nominační poradu. Já jsem to viděl, v Kanadě se to dělá před každou olympiádou, když vybírali největší hvězdy NHL
a seděl tam Steve Eiserman jako generální manažer a teď měl tam asistenty, měl tam trenéra, měl tam asistenty trenéra. Byla tam opravdu celá tahle ta skupina nějakých 8-10 lidí a vybírali nominaci. Ale ne tak, že řekli nějaký, jako takto nějak, ne, šli jméno po jménu a šli konkrétně a říkali klady, zápory, nekompromisně. A to se odvysílalo, ten dokument. Jo? Takže ty hráči pak viděli, jak o nich kdo mluví třeba. Jo? A brali to jako profesionálové. Prostě, jo? Ten trenér musí mít nějaký názor. Takže tohle bych chtěl natočit u nás. Ale nevím, jestli to půjde. Tak má ještě někdo dotaz? Tyjo. Jestli můžete další slide. Jo. Dobrý večer. Je jisté, že na zimní olympiádě 2018 nebudou hráči z NHL a možná ani o 4 roky později. To tak úplně jasný není. Je to jen velká ztráta na tom, nebo na tom, asi tady chybí, nebo na tom najdete i pozitivní stránky. Já to vůbec nevím jako nějakou zásadní ztrátu. Pro mě to je pořád hokej. Když jsem teďka komentoval ty první zápasy na turnaji Karjaly a vlastně byl to takový ten start, tak protože to můžu porovnat, protože tenhle ten turnaj jsem komentoval asi, já nevím, po 15. tak ty zápasy vypadaly úplně jinak než zápasy Karjaly před rokem, před dvěma, před třema, před čtyři, před deseti. Ten hokej byl výrazně lepší, rychlejší, kvalitnější, schopnost jako rychlost rozhodování, provedení akcí, všechno si myslím, že bylo na větší úrovni. A já si myslím, že ten turnaj vůbec nebude špatný. Pořád si říkám, je to hokej. Jako, jo, že tam nebudou nejlepší hráči, je samozřejmě ztráta, ale někdy mi připadá, a tady to nádherně vystihl Luděk Bukač, když vzal jako to porovnání a řekl, tenhle ten hráč, jo, bere 10 milionů, tady ten hráč bere 100 tisíc, ale to je strašně těžký ten rozdíl ukázat, jako ve hře na ledě. Ten rozdíl, to se nedá jako vyčíslit na ledě těch 10 milionů, když se postaví proti té 100 tisícové smlouvě, nebo hráči se 100 tisícovou smlouvou. To ani nejde. Takže já zas tak úplně ten mýtus NHL, jako samozřejmě jsou tam nejlepší hráči, to nejlepší liga světa, bez pochyby. A ztráta to je, ale já na tom rozhodně najdu i pozitivní stránky, to mi věřte. A těším se moc na ten turnaj. Ano. Jsem slyšet? A byl jste i předtím. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, kolik stojí práva třeba na Tour de France nebo na Ligu mistrů a jestli třeba nějaký Grand Slamový turnaj je aspoň trošku reálný, že se někdy bude vysílat. Jaký turnaj? Grand Slamový. Třeba Australian Open. Tour de France, to druhý bylo... Liga mistrů. Liga mistrů. Ono to je jedno. Dotkl jste se zakázaného území, tady já nemůžu říct přesné sumy. Můžu říct zhruba, abyste měli představu o tom, jak narůstá cena těch práv, ale nemůžu vám říct absolutní číslo. Takže, já ho teda ani nevím, jo, u Ligy mistrů. Já ho fakt nevím. Nevím ho ani u Tour de France. Vím něco u Grand Slamu, malinko něco vím. Ale roste, vím, jak to roste. Vím, protože tam vidím, kolik nám ubývá z těch možností. Takže Liga mistrů před nějakými 6 lety, když se naposledy soutěžilo o práva, tak nám nějakou sumu stály třeba 80, neříkám kolik, neříkám čeho. Jo? A dneska stojí 140. A vy máte pořád stejný rozpočet. Nám se ten koncesionářský poplatek už 20 let nezvednul. My máme pořád stejně peněz. Jak to máme jako dorovnat, tohleto? Na to nedosáhneme. Takže logicky si to urve někdo jiný. Jo, aspoň část toho. A my budeme rádi, když koupíme, protože Liga mistrů prodává už dneska v Německu asi 9. práva. U nás jsou to zatím 2. a 3. práva. To znamená, koupíme si práva na 2. výběr, na 1 den vysílací a jsme za to rádi. A Grand Slam jsme... Wimbledon jsme konkrétně moc o to stáli. Bohužel, když se to rozhodovalo před těmi asi 8 lety, ne, to musí být víc, to bylo někdy 2-6, to je kolik, to je 9 let, ne, to je 11 let, pardon, tak tam došlo bohužel k takovému lidskému sporu, já bych řekl spíš nedorozumění mezi tím konkrétním člověkem, který ta práva u nás v České republice prodával a tehdejším šéfredaktorem redakce sportu a bohužel od té doby ta práva prostě nemáme, přestože už to je dávno srovnaný, zahlazený, ale tak už potom zvykově ta práva jsou
to je potom těžký jakoby se k tomu dostat zpátky. Ale o ten Wimbledon vím, že se snažíme, ale taky už je to věc ceny, že už se na to nedá dosáhnout. Snažíme se to řešit tak, že máme třeba, tuším z French Open, tedy z mezinárodní mistrovství Francie, máme nějakých 100 hodin nebo 50 hodin vysílání. No ale teďka vy nevíte, jestli ta Petra Kvitová nebo Karolina Plíšková nebo Tomáš Berdych kam až postoupí, kolik my si musíme šetřit. Takže v prvních kolech tam sypeme ty český hráče. A teď si říkáme, no tak jo, 3 český holky jsou ve čtvrtfinále postoupili, my jsme na 40 hodinách, to bude zajímavý, jak to tam narvem, že jo. Takže jsou to počty, no, je to, nepočítají se jenom peníze, ale někdy i hodiny. Takže snažíme se o Grand Slamy, ale zatím musím se přiznat, že nemám úplně přesnou informaci o tom, jestli už máme Wimbledon třeba na příští rok, nebo jestli se pořád jenom snažíme a zatím to nejde. Protože ta práva jsou prodaná na určité období třeba 5 let, takže tam na to nedosáhnete v žádném případě. Jo? Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat, jak vzpomínáte na Karola Poláka jako komentátora a po případě, jestli byste mohl uvést nějakou jeho vtipnou hlášku, kterou máte v oblibě. No přirozeně by som mohl povedať, čo si jako Karol Polák, ale dnes nie som tak celkom disponovaný, tak to nebude, najsám prv, to nebude ono, ale abyste se aspoň trocha namaškrtili, tak... Ne, já to asi dneska nezvládnu hlasem. Jo, s Karolem Polákem jsme se ještě jako potkali, už ne teda bohužel profesně. Vždycky rád vzpomínám na tu dobu kolem roku 91, to jsme ještě byli Československá televize a v redakci jsme se mezi sebou téměř permanentně bavili hlasem Karla Poláka. Takže jste přišel do práce, řekl jste čau, dobrý den, tak jako to bylo v tom Škotsku, jako se to tam hrálo, čo pověš? A legrační na tom bylo, že jednou jsme takhle jeli celý odpoledne, už jsme fakt byli úplně omlácený smíchy. A najednou se bez výstrahy otevřeli dveře a tam se objevil Karol Polář, dal by som si kávičku, přišel... Přijel komentovat zápas Československo s někým v kvalifikaci, že jo. Přišel do redakce, takže to jsme byli úplně jako to. Já jsem potom s Karlem Polákem se bavil mnohem později, to jsme se v té době jsme se ještě jako osobně jako v podstatě nebavili, protože on byl trošku na jiný úrovni. A on už potom ke konci, samozřejmě už to bylo hodně těžký, ale do poslední chvíle vlastně komentoval, což je teda zajímavý. Jak byla ta otázka, jenom přesně, abych odpověděl. Jeho nejoblíbenější hláška? Jeho hláška, která mě se nejvíc líbí. Těch je víc, samozřejmě. Mně se líbilo, to jsme hledali ve slovníku tenkrát. Byla kvalifikace na mistrovství světa. Nám se ty kvalifikace na mistrovství světa už tenkrát nedařily. A zbývaly 2 zápasy. A byla ta kvalifikace do Mexika 1986, na mistrovství světa v Mexiku 1986. A byl takový pořad, který se jmenoval Zrcadlo kvalifikace. A to uváděl Karol Polák. A že jo, my jsme prohráli nějaký ten důležitý zápas. On tam ukázal ty další zápasy, pořadí ve skupině ukázal další zápasy. A on měl vždycky na konci takový poselství. To, na tom on si jako, a hodně to dělají do dneška na Slovensku po něm. A on tam řekl, aby ještě jako tu naději jako povzbudil, říkal, a zda ještě dýchněme do té mexické pahreby. To je krb. Pahreba je krb, že jo. Ještě jako rozfoukáme ten oheň v krbu, to mělo znamenat. Jakože ještě snad se to povede. Ale my jsme na to koukali, říkali, co to je, co to znamenalo. Jako vůbec jsme tomu nerozuměli. Pak jsme to teda nějak, že slovo, tohleto slovo já jsem teda předtím, a to jsem vychovaný jako slovenskou televizí, nebo československou televizí se slovenskými pondělky, ale tomhle jsem fakt nerozuměl. No a já jsem teď byl v Bratislavě asi před měsícem, v nějakém pořadu jsem tam vystupoval a taky jsme se bavili o Karlu Polákovi, tam byl Marcel Merčiak, to je fotbalový komentátor slovenské televize,
Ale ta historka je dlouhá, to nechám na jindy, to je strašně dlouhý. Ale byl jsem se podívat u hrobu Karla Poláka, on ho má na docela významném místě, naproti slovenské televizi hřbitov, cintorín, a tam je Vladimír Dzurilla, bývalý vynikající brankář, je tam Dušan Pašek, další výborný hokejista, a někde mezi nimi je, zhruba mezi nimi je Karel Polák, takže má jako, oni jsou tam opravdu velmi váží, no. Prostě je to pro ně takový fenomén, i pro nás to byl fenomén. Tak. Taky toho máte dost, Škulka. Tak další ze slajdou. Jaké jste měl pocity, když jste ráno do stolu vyřadil zvukovou techniku ve vysílání? No, nejdřív jsem trošku jako přemýšlel, že se nemohlo nic stát, jo, že to bude jenom nějaká drobná závada. Ale ona to byla drobná závada, ale byla skrytá tak, že jsme ji nemohli prostě odhalit, nemohli jsme ji objevit. Takže to trvalo dlouho a pak už jsem byl trošku naštvaný, že to prostě nedokážu najít. Takže naštvání byl ten první pocit a potom, protože tam byl kolega z Nových médií, který úplně náhodou mi říkal před tím zápasem, hele, já bych si to natočil, komentujete zápas, jako. Já mu říkám, jo, klidně přijď, tak, ale přijď až tak jako nějak v průběhu zápasu. On přišel po první třetině, my jsme prohrávali 3-0 a on říkal, hele, tak teďka bych si to natočil. Říkám, no tak, dobře, no tak teďka 0-3 prohrávám, no tak dobře, tak si to natoč. Tak on tam chvilku byl, točil si druhou třetinu, tam se ještě nic zvláštního nedělo. A potom si usmyslel, že natočí ten závěr. A my v tom závěru jsme začali dotahovat, že jo, najednou to bylo 1-3, 2-3, 3-3, 4-3. Nejdřív to bylo vlastně 3-3, to byl gol na 3-3, že jo. Tím se to vyrovnalo. A on zrovna to prostě tohleto točil a to bylo živě na Facebooku, takže prostě já vím, že brácha, který pracuje na Nově, tak mi pak říkal, to byl super virál, jako no. Já jsem říkal, to žádný virál nebyl, ty jsi se zblázin, jak bychom tohle mohli nahrát, jako jo. No ale nebyl jsem z toho pak úplně nadšený, protože druhý den se mě na to ptali všichni novináři, jako se mnou dělali rozhovor o takovýhle blbosti, jako že nám vypadla komentátorská skřínka, tak jsem dělal rozhovor asi na iDnes a na do Lidovek a do Sportu, já nevím kam, a kvůli takovýhle hovadině, ale ten kluk mi říkal, ten z Nových médií mi právě říkal, že ta scénka, to je kouzlo nechtěnýho, že ta scénka má nový rekord ve sledovanosti na webových stránkách České televize. Jo, ne prostě to, jak opravdu my tam dřeme, jak tam pracujeme to, ale tady ta blbost prostě. Takže to je prostě kouzlo nechtěnýho, no. Ale už jsem se s tím jako vyrovnal, ale v ten moment jsem nebyl úplně jako nadšený z toho. Díky a dáme další dotaz ze slajdou. Jsme v Plzni, máte nějakou historku s Martinem Strakou? Jo, pár jich mám. Přemýšlím, která by byla tak nejlepší. No tak jsme v Plzni, tak takovou typicky plzeňskou historkou je Martin Straka, Jaroslav Špaček, když jsme se vraceli společným, teda tím speciálním letadlem z Nagana, tím vládním speciálem, tak to mužstvo slavilo v prezidentském salonku, tam já jsem nechodil, já jsem byl úplně na konci toho letadla, já vždycky sedím, tak už mám takový zvyk, sedím na konci těchto speciálů a tam jsem byl jako v klidu, vypil jsem si za celou tu cestu dvě piva, ty hokejisti za to ale pili pořádně a vždycky asi třikrát se stalo během toho letu, že došlo pivo. A to, když řekli tady tý dvojici, Straka, Špaček, on v tom byl asi víc jako Jarda Špaček, vždycky ta letuška řekla, velmi se omlouváme, došlo pivo na palubě, už není ani jedna plechovka. Tak vždycky se tady ty dva prostě plzeňáci se někde zanořili a najednou nesli oba dva kartony piva vychlazenýho. A to se stalo asi třikrát v tom letadle. Jak to dělali, nevím, jo. Ale pro mě to má tu magii prostě, že to je nějaký to vaše, to co vy tady umíte, jo. Podle mě to prostě tam všichni jako nadávali to, co budeme teďka dělat, tak to, a oni najednou vždycky se od někud z toho letadla vynořili to a nesli tam prostě to, v pohodě, to máme pod kontrolou. To. Tak ještě dáme, máte komentátorský trapas, za který se stydíte?
Jo, mám jich pár, ale naštěstí nejsou teda z poslední doby. Jsou chyby, které jsou nepříjemné. Nepříjemné jsou záměny jmen. V identifikaci se to může stát, tam se vám překryjou ty hráči, občas někdo chytne tu hokejku trošku jinak, udělá jiný pohyb, protože nevidíte vždycky na číslo toho hráče. Posune se mu helma, vy si myslíte, že je to jiný tvar helmy, to se může prostě stát. Ale asi nejhorší, co jsem zažil, to se právě týká zrovna toho zápasu finálového v Naganu, nebo možná to nebylo nejhorší, ale mě to vždycky napadne jako první, že tam jsem vlastně, my jsme se střídali po dvou až třech minutách s Petrem Vichnerem, on vlastně na něj vyšel ten gól Petra Svobody a po tom gólu máme, tak jsme měli takovou dohodu, že vždycky po gólu se to jako vymění, že jako začnu potom já. A v tom Naganu ten režisér vždycky po gólu hledal takový ten příběh, jo? Byl to Kanaďan ten režisér, to dělal kanadská televize a hledal vždycky ten příběh, to znamená, jo, byl záběr na Jágra a další záběr byl na paní Jágrovou prostě v hledišti. Jo? A ten režisér vám doslouchá, tak řekl, mama Jágr, jo? Kdyby náhodou nikdo nevěděl. Jo? Nebo tam seděl třeba tehdejší viceprezident Spojených států Dick Cheney, a on vám řekl, this is Dick Cheney, vice president of the United States of America. Takže dobrý, takže jsem byl jistý, ano, tak je to Dick Cheney, tak jsem to řekl. Když tam byl Kevin Costner, tak vám řekl, this is Kevin Costner, famous American actor. Říkal, to je debil. Přece každý musí poznat, ne? Kevina Costnera. No. A v momentě, kdy dal Petr Svoboda ten gól, tak tam byl záběr na tu loži, nebo na tu horní tribunu, kde seděli manželky našich hráčů. A on tam kázal jednu v detailu a řekl, this is Peter Svoboda wife. A já manželku Petra Svobody jsem nikdy neviděl. On emigroval, že v roce 86, ještě dřív, 84. Poměrně brzo se nám oženil, vzal si frankofonní Kanaďanku. Já ji viděl poprvé v tom Naganu a jenom chvilku, takže jsem si nebyl schopný vybavit, jestli to je ona. Tak jsem to na poprvé neřekl. Dobrý, jenomže ten režisér měl takový zvyk, že on se k tomu gólu, tam nebylo nic dalšího v tom finále, tak se k tomu gólu znova vrátil a znova tu holku ukázal. And this is again wife of Peter Svoboda. Tak už jsem to řekl, na podruhé jsem to říkal, tak on říkal, no musí vědět. Dobrý, Pink, jeli jsme autobusem z Nagana do Tokia na odlet, o půlnoci se vyráželo a cestou jsme se stavili tři autobusy, autobus hráč, autobus s doprovodem nějakým a autobus, nevím, ještě s nějakým dalším doprovodem, prostě tři autobusy do letadla. A já jsem jel teda v tom autobusu, ale u pumpy jsme se setkali s hráčema, který tam dokupovali nějaký piva nebo něco a Robert Reichl za mnou přišel a říkal mi, hele, ty jsi říkal, že Karin je manželka Petra Svobody, moje Karin. A vedle něj stála Karin. Já si říkal, ježiš, já se ti strašně omlouvám. Ona byla těhotná, vypadala malinko jinak, ona měla v sobě toho Kristiána, který teďka hraje hokej. Ten Kristián vlastně obletěl tehdy celý svět, jako on letěl vlastně z Ameriky do Nagana, z Nagana do Prahy a z Prahy do Ameriky. Takže v tom bříšku vlastně to celý obletěl a byl tam vlastně v tom Naganu. A ono přece mi to trošku změnilo, já si říkal, hrozně se tě omlouvám. A zrovna Robert Reichl, který tohle to nese jako dost, jako, nebo aspoň vypadá, že to nese dost jako špatně. Tak jsem se mu omluvil a mrzí mi to do dneška, ale musel jsem mu říct potom i tu smutnou pravdu, že víš, ale oni, tu tvoji Karin, oni vlastně všichni komentátoři z celého světa řekli, že to je manželka Petra Svobody, protože ten režisér to neříkal jenom mě, on to říkal úplně všem, že jo. Takže tenhle ten trapas mě mrzí moc, ale už jsme si to mnohokrát řekli, takže dneska už si na to nespomenu, než když se pouští znova ten záznam, tak vždycky se mi to vytane znova, jako si říkám, aj, tady bude ten nepříjemný okamžik. Takže tak. Tak má ještě někdo? Neukážu, tady rovnou říkám neukážu, dneska ne. To můžete rovnou přeskočit. Tak nic, no. A má ještě někdo v publiku nějakou otázku? Zase. Okay. Já mám teda ještě jednu otázku, která se týká vaší hlášky se zlatým hattrickem. Bylo to vlastně spontánní, anebo jste to vlastně plánoval dopředu, protože tam byla tam vlastně ta možnost, hráli jsme třetí finále za sebou, tak jestli jste si říkali, že to řeknete, jestli vyhrajem,
v tom třetím finále, anebo jestli vás to fakt jen tak napadlo? Všechny ty hlášky, tady potom později otázka na jednu z nich, všechny ty hlášky byly spontánní, ale byly na určité téma. A asi nejpřesnější, nikdy jsem neměl, že bych čet tu hlášku, přepište dějiny, to v životě ne, ale věděl jsem, že chci něco říct o tom, že vlastně Česká republika nebo Československo nikdy nevyhráli olympijský turnaj, přestože k němu byli tolikrát strašně blízko, ty generace, jo, v roce 48, 68, 76, 84, strašně blízko a nikomu se to nepovedlo. A teď ten sen těch generací dotáhla tadleta, Sparta, jo. Takže, a ten svět se na nás kvůli tomu koukal, jako jo, vy jste dobrý, ale tu olympiádu to si ještě počkáte, jako. A teď se to najednou změnilo, takže tam to vzniklo na daný téma, ale spontánně. A Zlatý hattrick je na tom úplně stejně. Jenomže, já jsem to tehdy použil, od té doby to používá kde kdo, já už bych to třeba nikdy nepoužil, já jsem ty hlášky vlastně měl všechny na jedno použití. Jo, přepište dějiny, dneska to kde kdo používá v různých významech, on je to vlastně jako trošku nelogismus, ale já v tu danou chvíli trvám na tom, že to bylo nejlepší, co se dalo, nebo vždycky se dá něco lepšího, ale bylo to prostě to, co se mohlo říct, to dobře to tam sedlo na tu situaci. S tím Zlatým hattrickem je to úplně to samý, ale já už to prostě pravděpodobně tohleto nikdy nepoužiju. Mně se to líbilo prostě na ten moment, jo? Nehledě na to, že třikrát vyhrát mistrovství za sebou, nikdo to nedokázal ani předtím, ani potom od té doby, co se hraje playoff. To je prostě hrozně limitující. Takže bylo to jako nadaný téma, samozřejmě jsme vyhráli dvakrát, že to před náma nikdo nedokázal v té době od roku 92, kdy se hraje vyřazovacím způsobem, to je hrozně těžký to vyhrát. A nám se to podaří po třetí a bude to Zlatý hattrick. Vlastně taková taky trošku jako nadsázka, jo? Protože hattrick je něco jiného ve skutečnosti ve sportu. No a ono se to ujalo a teď se to žije svým životem a beze mě. Tak další otázku. Co si myslíte o Jardovi Jágrovi, že by chtěl ještě jednou zahrát na olympijských hrách? To jste přeskočil, ale otázku. No, jo, to byla ta podobná. No. Podobná. Tak jestli chcete, tak můžete samozřejmě. No. Mě překvapilo, že ten gól potom vybrali televizní diváci, to znamená i někteří z vás možná, nebo někdo z vašich blízkých, za nejslavnější gól v historii národního týmu. Přestože ten gól vlastně nebyl vítězný, ale asi tím, jak byl nejblíž k tomu publiku, tak asi proto to vyhrál. No. A Jaromír Jágr už, to bych řekl, že to je trošku jinak. On tu větu, že by chtěl hrát na zimních olympijských hrách v Koreji, on jí řekl v jiné situaci, než je teď. On jí řekl, když vlastně neměl angažmá v NHL a říkal jí pro případ, že by to angažmá nezískal. A řekl to vlastně v našem rozhovoru jeden na jednoho nakladně v kladenské kabině. A to vám musím říct, že když to řekl, potom co dvakrát oficiálně a několikrát neoficiálně ukončil svou kariéru v národním týmu, tak jsem málem spadl ze židle. Když to řekl, musel jsem se ujistit, jestli to je míněno tak, jak jsem to slyšel skutečně. Takže velký překvapení, ale myslím si, že teď už je to nereálný. Teď už se to nestihne, on má svůj hokejový život v Calgary a tak to chtěl, takže mu to přejme. A do té další olympiády 2022, tomu bude 50 v tom roce, přesně v době těch her, tak to už je fakt hodně. Ale kdo ví u něj, no, u něj se to nedá jako úplně vyloučit, no. Tak dáme zase prostor někomu z publika. Jestli někdo je tamhle nahoře. Tak jestli můžete dát otázku, kolik jste dohromady odkomentoval zápasů? Já si je počítám, ale nemám úplně přesné číslo jenom hokejových zápasů. Mám jako žánr komentování, může to být i záznam někdy. To znamená, že se něco před vámi odvíjí a vy nevíte, co se stane. To je pro mě jako komentování. Je to vlastně, jak říkáme, like live, tedy jako živě. A těch mám teď 1400 něco, nevím přesně, 1420. Minulý sezóně jsem minul 1400, ale to jsou opravdu jenom komentované věci. To znamená, nejsou to reportáže, nejsou to rozhovory, nejsou to reportérský vstupy, reportérská práce, to do toho nepočítám. Skutečně jenom komentování. V tomhle tom jsem asi
já trošku řeknu jiný než ostatní kolegové, kteří si to nepočítají většinou. Nechtěl jsem říct úchyl, ale... Ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se vás chtěl zeptat, vedete si kartotéku hráčů extraligy? Můžete mi říct, který cizinec, nepočítám Slováky, který cizinec je největším přínosem pro naši ligu? Jako... Letos? Za celou dobu, co jsem cizinec. Za celou dobu? Ha? To nebude úplně jednoduchý. A nepočítáme Slováky jako cizince teda, jo? To mi dalo těžký zadání, to nevím, jestli budu mět splnit. Kartotéku hráčů mám, ale samozřejmě není to ta fyzická kartotéka, jako mývali naši předchůdci, ale je to vlastně mnoho přihrádek v Excelovém souboru v počítači. Není to jenom kartotéka, jsou to i statistiky, záznamy zápasů, myslím tím písemné záznamy, že si píšu poznámky ke každému utkání. A to takže ke každému ligovému utkání, ke kterému si teda dělám podrobnou statistiku, zhruba příběh toho zápasu, případně příběh někoho, kdo v tom zápasu vynikne. A kartotéku hráčů mám potom na tu dlouhodobou přípravu, že si to vlastně rozstřídím. Ten Excel to umí výborně tohle, takže to mě strašně vyhovuje, strašně mi to usnadňuje práci. A během toho, jak tady odpovídám, tak získávám čas na toho cizince. Těžký to bude. Vy byste asi chtěli slyšet třeba Nicholas Johnson, myslím si, že by to mohlo být. Přemýšlím, jestli dal někdo opravdu hodně výrazně v play-off, protože tam je to jako rozhodující. Já myslím, že na toho týpka ještě čekáme. Tady by mě naprávně moc hráčů. Andrej Potajčuk v 90. letech ve Spartě. To jsou všechno Slováci. Jsi to takhle omezil. Čvervé u nás moc nejsou. Sasuhovi byl v Brně, byl v svého času vynikající brankář. Ale tady v Plzni, jako si myslím, že ty posily, to asi uslyšíte rádi, se dělají skoro nejlíp. Ty cizí. Jo, spoustě klubů se stane i letos, že vlastně tu posilu přivedou a pak zjistí až na místě, že to je k ničemu. To se tady v Plzni moc jako nestává. Tady, když někoho opravdu přivedou, tak je to dobře oskautovaný, dobře vytipovaný hráč. A řekl bych, že se s ním tady i dobře jako pracuje v tom smyslu, že se jako v té kabině on dobře usadí a v tom týmu. Takže ten Nick Johnson nebo Ryan Holweg, který se tady usadil, oženil, tak možná, ale to je trošku jiný druh hráče, no. Ale je taky hrozně platný. No nemám úplně tak, aby řekl jedno ostrý jméno, to neumím, se přiznám. Tak další otázka ze slajdou. Jak reálné je dostat se do veřejnoprávní televize na práci redaktora, když jedinec nevystuduje žurnalistiku, přičemž sportu rozumí a má k tomu i verbální vlohy? A já se musím zeptat, má tazatel vysokoškolské vzdělání? On tady sedí možná. Co? Ano? Má, tak to je dobrá podmínka. Má všeobecný rozhled a přehled, kromě teda sportu, to se předpokládá. Ano? Tak potom to zas tak nereálné není. Problém ale je, mně se líbí ta formulace na práci redaktora. Nemám moc rád ty otázky, co mám udělat, abych se stal komentátorem. Komentátorství je jenom součást té profese, která opravdu je správně, to je taky dobrý předpoklad tomu rozumět té profesi, ta práce redaktorská. Takže tam je problém, je čas. Čas a počet. My máme hodně externích reportérů, kteří moc dlouho, a to vystudovali tu žurnalistiku, čekají na to, až se uvolní místo. Takže pokud ten dotaz zní přesně na práci redaktora, to znamená do zaměstnaneckého poměru, tak tam musím to limitovat opravdu od 5 let nahoru. 5+ čekání. Ale dá se tam žít jako externí reportér a pracovití externí reportéři si vydělají tak, že se uživí docela dobře. Ale není to ta jistota samozřejmě. Nicméně jsou součástí té širší redakce a přibíráme ke všemu podstatnému, takže dneska už ti nejlepší externí redaktoři jezdí i na olympijské hry.
protože ze zaměstnanců bychom to prostě nedali dohromady. V České televizi je stop stav na počet zaměstnaneckých míst a ten stop stav už dávno nevyhovuje tomu, že redakce sportu obsluhuje jeden kanál sama a na všechny další kanály přispívá nějak. A to dost významně, takže my bychom potřebovali nafouknout tu redakci trošku, ale bohužel no, politicky to je neprůchozné, neřešitelné. Tak další otázka ze slajdou. Jak špatné je to, že kluk s bohatými rodiči může získat místo v sestavě, místo hráče mnohdy i nadějnějšího a herně schopnějšího. To je hodně špatné. To je docela vážné téma a je to hodně špatné a nedá se k tomu nic jiného říct, než sdílejte tyhle případy, pište o nich aspoň na sociálních sítích, ale pozor, samozřejmě, že s tímhle tím jde ruku v ruce i ta falešná obvinění, kde si rodiče vyřizují s trenérem účty, aniž by to mělo reálný podklad. Takže má to samozřejmě dvě strany. Ale konkrétně tento případ, který uvedeme v té otázce, ten je zhoubou našeho hokeje. To je jasné. Na jakém nejbizarnějším místě nebo stadionu jste komentoval přenos? No. Oni někdy ty komentátorské pozice u nás na hokeji jsou trošku bizarní, nebo dostat se k ním je trošku zvláštní zážitek. Nakladně do dneška se komentuje ze skvělého místa, pro mě to je jedno z nejlepších míst vůbec v republice. Takový balkón vystrčený trošku nad tribunu, ideální úhel, vzdálenost, všechno úplně dokonalé, jenom je tam problém projít, tam se jde takovou uličkou, která je široká asi nepřeženu 80 cm, takže někteří komentátoři tam mají problémy. A jde se vlastně, a v té uličce z obou stran sousedí záchody, což je teda zážitek zase jiného druhu. Ale jakmile se tam dostane na to místo, tak je to super. Tak je to nejlepší místo, jedno z nejlepších míst na komentování. V Českých Budějovicích, když ještě byla stará arena nebo starý zimní stadion, tak se muselo jít po vysutém žebříku. Normálně jsme šplhali nahoru na tu komentátorskou lávku. Dneska už je to udělané úplně jinak a opět Budvar Arena jedna z nejlepších. Musím říct, že tady v Plzni je jedno z nejhorších míst na komentování. Jsme zavření v takové skleněné budce, což já nemám rád. A jsme docela daleko a vysoko od ledu, což taky nemám rád. Ale nejbizarnější místo, no, možná paradoxně, úplně nejpitomnější místo, jaký jsem kdy zažil, bylo v O2 Areně při mistrovství světa, teď v tom posledním 2015, kde vlastně ta agentura, která to jakoby zařizuje, tak udělala dlouhé stoly, nebo hluboké stoly, takže když si tam někdo sedl pode mnou, my jsme měli třetí řadu, taky nevím, proč jsme neseděli úplně dole, ale prostě z nějakého důvodu nás dali do třetí řady. A já jsem neviděl přes ty kolegy, kteří seděli pode mnou. A ten kolega pode mnou neviděl přes toho kolegu, který seděl pod ním. Jediný, kdo trošku něco viděl, byl ten kolega, který seděl v té první řadě, ale ten neviděl úplně asi třetinu hřiště, protože tam měl mantinel zase. Takže to bylo úplně, z hlediska toho úhlu pozorování, to bylo úplně k ničemu. Takže jsme to celý komentovali buď ve stoje, anebo nám tam potom asi třetí den přinesli nějaký barový židličky Švédům a nám, my jsme si dali, ty normální židle jsme si dali asi čtyři na sebe a z toho jsme jako komentovali ten zápas. Takže jsme se tam jako různě, jsme tam vláli prostě v tom. Bohužel no, to bylo asi jedno z nejbizarnějších míst paradoxně doma a při takovém krásném mistrovství. Tak další ze slajdou. Když jste byl malý, dělal jste si něco jako domácí statistiky, či jste si zkoušel práci redaktora? Co vám na vašem budoucím povolání říkali doma? No, rodiče nebyli úplně smíření s tím, že bych dělal to, co dělám. To se smířil až později, když jsem teda k té žurnalistice opravdu přimknul hodně, kolem 15. roku. Takže nebyli úplně s tím smíření, ale potom se to srovnalo. A když jsem byl malý, tak jsem si dělal něco jako domácí statistiky, to je přesné. Poslouchal jsem s mikrofonem za hokejem a psal jsem si výsledky a sám jsem si psal tu tabulku.
A potom jsem začal vystřihovat fotografie ze stadionu, psal jsem si k těm fotografiím psát vlastní popisky, potom jsem popisky změnil na referáty. A tak se to jako nabalovalo, hodně jsem se vypsal. Mám ty sešity do dneška skovaný, občas se do nich vracím, protože když dělám, já nevím, třeba Archiv Z z roku 1987, tak se do toho podívám a já to tam mám všechno, mám to tam líp než v novinách. Jako, mám takové své osobní poznámky k tomu, hodí se mi to vlastně do dneška. A zkoušel jsem si práci redaktora ANO, komentoval jsem si sám vlastní zápasy, buď hráli autíčka nebo fotografie s kuličkou hliněnou, s kterou se cvrnkly normální kulička, hráli na branky. A ve 4 letech, když mi byly 4,5, tak při olympiádě v Sapporu 1972 mě rodiče nahráli, jak komentuju hokej. Samozřejmě naši s Rusama a samozřejmě naši vyhráli asi 8-1 minimálně. My jsme vždycky jim dávali hrozný dardy v těch mých komentářích, jsme jim strašně, na rozdíl od té reality, jsme jim hrozně dávali. Takže mám to i někde doma nahraný, no, tohleto. Tak dáme poslední příležitost publika. Takže... Dobrý večer. Ano. Já bych se chtěl zeptat na televizní studia. Poslední dobou je docela trend právě studií v terénu, ať už to je třeba na zmíněných olympiádách, studia z českých domů nebo z olympijských parků. Tak bych se chtěl zeptat na specifika těchto studií, výhody, nevýhody a jestli třeba vám osobně se líp pracuje právě z terénu nebo v uvozovkách z komfortu v Kavčích horách. Díky. Mně se pracuje líp v terénu, mně se pracuje líp z místa a pro mě byl možná jeden z největších zážitků profesních právě práce v olympijském studiu 2012 v Londýně, kde jsme byli v Českém domě. Má to většinu výhod. Máte tam přímý kontakt s tím sportovcem. My jsme měli tehdy, během těch 16 dnů jsme měli 116 sportovců, hostů v tom olympijském studiu. A to je vlastně úkol, který my máme vlastně. Jo, ten program, když tam není živý sport, který má přednost, tak vlastně ten program ostatní vyplnit tím, že tam máme prostě českého sportovce, který ten den něco předvedl, my se k tomu vrátíme jiným žánrem, už to není přímý přenos, je to nějaký, říkáme review, to znamená nějaký pohled zpátky. A s tím sportovcem to jde líp, ten pohled zpátky je zajímavější, pro diváka je to daleko jako stravitelnější, než když tam já budu o tom něco povídat a expert. To není ono, ten pohled dovnitř toho sportu nám líp pomůže udělat ten sportovec. To je hlavní důvod toho, proč ty studia máme na místě. Občas mám trošku problém s některými menšími sporty, že ty studia na místě se snaží dělat taky, snaží se to jakoby trošku suplovat nebo napodobovat, ale tam ten náboj to prostě nemá. Já prostě si myslím, že tyhle studie mají smysl od určitého zájmu diváků, od určité sledovanosti, když to řeknu úplně jako natvrdo. A profesní zkušenost je to vynikající, je to náročný, docela on se to nezdá, ale je to docela náročný v tom, že se musíte pořád připravit, musíte sledovat 8-10 věcí najednou, 8 sportů, 8 závodů, zápasů, pořád si děláte nějaké poznámky, protože většinou se dělá nějaký přehled potom na konci. Nemáte tam žádného asistenta na tom místě, protože Česká televize nemá možnosti, aby tam poslala širší štáb lidí, takže tam žádný helfer s vámi nestojí, který vám připraví tabulku, výsledky, tohleto. To všechno dělám opravdu já, nebo ten, kdo to studio dělá. A je to docela jako náročný, ale vždycky to bude lepší. Není tam samozřejmě ten komfort studia v tom smyslu, že nemůžete sít někam do bufetu, většinou je to jako docela je časově náročný. Nemáte tam čtecí zařízení, takže s tímhle tím se nepracuje, ale já to čtecí zařízení stejně při těch pořadech nepoužívám. Ale jsou kolegové, kteří to používají a tam to prostě nejde. Tam to prostě, na tu kameru se to nedává. No a je to vlastně snaha vyplnit čas, kdy se nesportuje. A udělat z toho programu vlastně souvislý tok informací, událostí. Jo, pracuje se tam s druhou novostí události, kdy ta událost se stane, ten zápas se odehraje nebo závod se odběhne a za hodinu se k tomu vrátíme a dáme tomu znova nějaký nový příběh, že najednou tady máme možnost bavit se s tím aktérem toho závodu nebo zápasu a najednou se na to můžeme podívat úplně z jiné stránky. A najednou to dostává úplně jakoby jiný rozměr ten program, takže má to spoustu výhod. Nevýhoda je, že to je dost nákladný, je to hodně jako náročný. Teď v Koreji jsme vlastně zase ustoupili a nemáme to místo, nemáme studio na místě, protože v době, kdy se to muselo rozhodnout závazně pro nás, letenky, kargo, protože to je docela hodně materiálu, tak
Český olympijský výbor právě přišel o druhou zvolenou destinaci pro olympijský dům a nezískal tu třetí, tak my už jsme se museli rozhodnout a rozhodli jsme se, že teda nebudeme riskovat a studio bude v olympijském parku, který bude v Brně a v Ostravě a to studio se bude střídat mezi těmi dvěma městy. A mrzí nás to, protože ta třetí destinace, která vyšla, kde bude Český olympijský dům, je hned vedle olympijské vesnice. Úplně ideální strategická poloha, ale bohužel už se to nedá změnit. Už to prostě nejde zvrátit. Takže budeme mít, ale my to uděláme tak, že to bude dobrý, jako to bude vás to bavit, slibuju, jako bude tam trik Arabela vylepšený a to bude to fakt jako bude to zábavný. Tak otázka ze slajdou. Dobrý večer, pamatujete si jméno některého hráče, který se vám stěží učilo? Jo, je samozřejmě víc takových hráčů. Musel jsem se naučit hned na začátku kariéry Jordanis Karagavrlidis, to byl litvínovský obránce. Teď máme třeba Krasnoslabodcev, ten dělá problémy některým kolegům. Ta dlouhá jména jsou samozřejmě Unten Lugauer z Rakouska, obránce, taky to není úplně ono. Ale to všechno se dá ochodit. Ale s čím jsem měl skutečně neřešitelný problém, byla jména čínských hokejistek v Salt Lake City. Udělal jsem tu věc, zpětně to hodnotím jako asi chybu. Většinou se snažíte cizí jména, jejich výslovnost, kontrolovat s komentátorem z té země, když není možnost už mluvit přímo s tím sportovcem. A takže jo, občas takhle i měníme třeba během turné tu výslovnost, když to potom ještě s kontrolem. Dneska už jsou stránky, kde jsou výslovnosti hráčů, je to všechno jednodušší. Ale tenkrát to ještě nebylo. A já jsem před utkáním Čína, Spojené státy americké v hokejovém turnaji žen, které jsem komentoval sám, šel na komentátorské stanoviště Čínské lidové republiky. A tam, a to mi mělo varovat hned, seděla žena, Číňanka, a já jsem jí řekl, a ona mi teda angličtinou, kterou se domluvila takto nejnutnější, tak mi řekla, try it, jako zkus to, I will correct you. Tak jsem začal. Senťamping. No. Senťamping. Senťamping. No. Senťamping. No a když jsme u prvního jména strávili 5 minut, tak jsem říkal, no ale ten zápas za 20 minut začíná, abych potřeboval trošku probrat ty další jména. Ona mě pořád jako dresurovala, aby to jméno bylo úplně přesně. No samozřejmě, čínština má asi 18 druhů sikavek mezi S a Š. Tam je 18 variant S a Š, jo. Nemohl jsem se za boha trefit prostě do té varianty 9, 13, tak jak to po mně chtěla, takže pak teda, když už bylo opravdu pár minut do začátku, tak já jsem říkal, dobrý, moc děkuju, strašně moc děkuju, moc to mi pomohla, no a pak jsem tam halt teda říkal to, co jsem říkal, no, ty jména prostě, tak jak mi to prostě přišlo Navíc čeština má pravidlo, že upravuje neznámé hlásky a samohlásky nejbližší známé české hlásce a samohlásce, takže toho jsem jako venku. Ale v této zkoušce u čínské kolegyně jsem teda neobstál vůbec. Takže tahle ta jména, to si budu pamatovat, že tam jsem se to nenaučil vlastně. Tak dáme ještě dvě otázky ze slajdou. Dobrý den, chtěl bych se vás zeptat, jaký titul v extralize byl pro vás od roku 1994 nejvíce překvapující? Děkuji. Tam je dobře zmíněný ten rok 1994, protože to byla Olomouc, to bylo velmi překvapující tehdy. A od té doby, no, už si myslím, že takové překvapení nikdy moc nebylo. Možná Pardubice 2012, tam ten odstup od toho předchozího titulu nebyl tak dlouhý, to byly 2 roky. Ale asi Olomouc byla nejvíc. Jako, jo a pozor, Vsetín 95 byl samozřejmě hodně velký. To byl nováček soutěže a vyhrál základní část, pak vyhrál playoff. A tam si pamatuju, že po tom prvním finále ve Zlíně. Zlín vyhrál 6-2, valašské derby, že jo? Takové to polovalašské derby. Zlín vyhrál 6-2 a jeden ten funkcionář možná dneska nepracuje ve Zlíně, ale tehdy tam byl jako v takový vládce a říkal tam těm vsetínským, tam byli
to dělali tři lidi, že jo, ten vsetínský hokej. A mi říkal, s takovým despektem, říkal, teď vy jste obyčejní sedláci. Vy to buli jste ještě před rokem házeli vidlema, teď tady chcete učit republiku hokej. Prohráli další tři zápasy a Vsetín byl mistr, že jo. Takže to bylo hrozně zábavný potom zpětně. Můžeme další? Tak, jak na tom je podle vás v této době aktuálně mládež českého hokeje v konkurenci s ostatními hokejovými zeměmi, velmocemi? Mně se zdá, že mládež se pomalu probírá z takového černého snu, ale já mám starost od toho, zopak děti jako dobrý, ty se docela vracejí, ale mám starost o takový ten věk kritický od 14 do 17 let. Tam si myslím, že nám to moc zatím ještě pořád nefunguje, protože podmínky jsou lepší a lepší, ta špička je uší a uší a ten výběr je stále obtížnější, vybrat skutečně a vypiplat tady, vychovat tady skutečně velký talent a velkého hráče, čím dál tím obtížnější. Tak se obávám, že jsme teď trošku v takovém hluchém období, že to nás ještě jakoby dolehne, ta ztracená léta a že se to možná časem zase trošku oživí, no, ale teď momentálně moc optimismem teda nesrším zrovna. Přestože se s tím začalo něco dělat, ale po 10 letech, kdy jsme si pořád mysleli, že jsme jako v tomhle tom nedostižní a že tu mládež děláme nejlíp na světě, tak to samozřejmě tam je znát. Tak a poslední otázka, to já využiju, že mám mikrofon. Já bych se chtěl zeptat, jelikož jak jste říkal, že jste objektivní, kdo podle vás by mohl tenhle rok vyhrát Extraligu? Ještě brzo. Já vím, co byste chtěli slyšet. Je to jedna z možností určitě. Tady ten tým v Plzni je dobře poskládaný, má dobré vedení, má kvalitního golmana. Tady jsou všechny předpoklady, ale to nestačí kolikrát. Někdy musíte mít štěstí, aby se vám pár hráčů nezranilo, aby na ten tým nedolehla krize, protože je zjevné, že není prostě v silách těch týmů odehrát všech těch 8 měsíců, nebo jak dlouho se to hraje, ne, to není ani necelých 8, odehrát prostě ve špičkové formě a je strašně nešťastné, když tým, který prostě odehraje výborně tu základní část, tak zrovna to nejslabší období mu vyjde na začátek března a začne playoff a je konec. Takže já v tomhle období nemám žádný konkrétní typ, já ho většinou nemám ještě ani v lednu, a teprve v únoru, ale to bude ještě rozdělené olympiádou, takže vlastně ta poslední tři kola trošku napoví, jak na tom, kdo je. A bude se dát typovat, ale já typuju strašně nerad, takže ode mě typ jako úplně přesně nedostanete. Ale nějací favorité se nám tady rýsují a ti jsou teď nahoře. No. Škodovka, Kometa, Hradec. Ještě se tam někdo posune, někdo nějaké překvapení ze zdola, tam určitě bude, protože vždycky každý rok. Dobrá, děkuji. A my pro vás teď na závěr, jak jste se nám tady zmínil, že jste fanouškem univerzitního hokeje, tak máme tady pro vás takový dárek. Nebudu muset komentovat zápas univerzitní. Ne, ne, ne. Dneska bych to fakt nezvládl. Máme pro vás takhle dres. Ježíš, se 14, to jste zlatý. Začnu. Ale ty sponzoři tam nemuseli být, ale je to krásný teda. Jo, to je hranej dres. Aha. A kdo v něm hrál? Je tady? Bych se nechal podepsat. Moc děku. Já mám taky něco. Jo, ve všech městech to mělo výbornou atmosféru. Já bych teda neváhal, kdybych mohl, tak bych se přišel podívat. Já vždycky děkuju, ale moc vám děkuju, že jste přišli, že vás je tady tolik. Ještě jednou se omlouvám za svoji lehkou indispozici, ale vydržel jsem až do konce, to je dobrý. Zítra to bude asi horší. Chtěl bych vám poděkovat za všechny otázky. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, který tady dneska nebyl zodpovězený nebo vás napadl později, napište mi do České televize, já vám na to, když budu mít čas, rád odpovím. Odpovídám většinou rychle, pokud nemám zrovna nějakou vrcholnou akci. A odpovím vám opravdu na cokoliv. Pro mě je důležitý vědět, co vás zajímá, nebo co vám se zdá divný nebo nepochopitelný. Většinou se všechno dá nějak rozumně vysvětlit a většinou má všechno nějaký racionální důvod. Takže ty nepochopitelné věci, co děláme, třeba ohledně volby zápasů, k tomu jsme se ani nedostali, ale je celá řada věcí. Já vám na to odpovím, nechám potom už jenom na vašem rozumu, abyste si to přebrali.
ale každému rád odpovím a řeknu svůj pohled na věc nebo svoje vysvětlení, každému rád dodám. A protože se to zvrhlo v besedu, což jsem předpokládal, mám tady malou odměnu pro nejlepší dotaz, ale těžko dneska vybírat, vy jste se ptali fakt jako pěkně. Je to teda trošku starší publikace, je to knížka o NHL. Je asi dám vám, vy jste se ptal dvakrát, jste dvakrát zvedl ruku, tak já to asi dám vám. Tak tak ještě jednou moc děkuju, mějte se hezky a jak říkám, jsme v kontaktu. Děkuju.